Takže máme čas, dvě hodiny. Můžeme začít naší poslední přednášku z termomechaniky, nebo ji přesněji řečeno z přenosu tepla. Chybí nám tady dvě témata, relativně náročné, jak to tak bývá samozřejmě, že nakonec to nejtěžší, ale není tak ani možná nejtěžší, ale spíš. Ono díky tomu, že to má to praktické uplatnění, tak to samozřejmě je trošku třeba. To je složitější na to přemýšlení. Já ještě bych teda zdůraznil, že samozřejmě teď už se vlastně je otázka, nebo teda je ta zkouška. Minule jsme to nějakým způsobem prošli. Na základě přání a i možností, které se ukázaly, to znamená, že se. Uvolnila počítačová učebna v A1, tak vlastně se ten předtermin páteční přesunul do A1, do 7. patra místnost 735 počítačová učebna, máte to v, v, Teacheru nebo ve Studisu, takže je pozor na to, teda, že je to přesunutý do té A1 a kapacita je teď dostatečně volná, protože momentálně je tam na osmou jenom devět lidí, takže k minimálně dalších 20 i více lidí se má možnost přihlásit na pátek a i po dohodě s kolegou Klímešem vám vlastně udělal jeden termín v pro vás taky v úterý příští týden, takže snad teda došlo k nějakému uspokojení zájemců a možná pro některé zase možná zklamání, že teda neklapli ty zápočty, ale každopádně. Eh, po opravných písemkách vlastně určitě nebudete, nebude problém jako s kapacitou zkoušek, kdyby se ukázalo, že někde jako, že vlastně je to všechno plný, tak se to navýší po těch, po těch zápo, opravných písemkách zápočtových v lednu, jo? ale zatím samozřejmě je potřeba počítat s tím, že je potřeba mít zápočet a zejména ty body, protože o zápočet nejde, ale bez těch bodů 15 nebo 30 vlastně to nemůže ta známka nikdy vyjít. Takže to potřeba tak nějak se to průběžně vyplňuje a já bych ještě zdůraznil teda, že všechny ty věci ke zkoušce eh, a i, s těmi, a s těmi opravenými místnosti aktuálně bude, bude, vždycky zde. průběh zkoušk, tady je to v pdf Tady je ta celková sada, těch podkladů, kterou dostanete, je trochu širší, než jsem deklaroval, takže je, ale je tam všechno, co jsem říkal, akorát že toho je tam víc, některé většina z vás s tím pracovali ve cvičeních nebo v semináři, tak jako jo, ale není tam nic, že by tam něco chybělo, takže tuto složku dostanete a stejně tak dostanete tady tuto tenhle dvojlist těch vztahu. Jo, není, nic, nic tam neubilo nebo nepřibilo, akorát je ještě zaformátovaný, ale jinak je tam stejný obsah. Jo, takže obojí máte tady. Takže teď ke zkoušce platí. Tady zůstaly ty starší podklady, kdyby někdo prostě si nechtěl tisknout všechno nebo něco, tak ale eh, zase říkám, obsah je. Jo, takže máte to teď tady zhrnuté a termíny samozřejmě tady jenom tak jako pro pro připomenutí, ale jinak je to samozřejmě ve studisu. Takže pokud by měl někdo dotaz teď hned, tak samozřejmě je možnost se zeptat a jinak se pustíme na, do výkladu a... Ano? Ne, ne, dostanete na místě. sebou, sebou platí to kalkulačka, pravítko, tuška, nic a v podklady dostanete obojí. Vlastní podklady jsou zakázané, důvod je tím, že zaprvé by někdo vždycky zapomněl nebo něco, takže tady, aby to bylo jednotný, každý to dostane, zase to vrátí zpátky, takže je, je to zajištěno takhle. Jo? Jedině ve výjimečných případech, když je někdo nějak zrakově postižený nebo něco, tak se může domluvit, jako kdyby potřeboval třeba a 3 diagram nebo něco samozřejmě, jo, nebo tak. Důležité je opravdu případně ty kalkulačky a ty pravítka, protože na místě jsou schopen půjčit maximálně tak pravítko nebo jednu kalkulačku, jo, v nezádnej jsou schopen to zajistit nějak ve větším, jo, takže opravdu, když se to ukáže, tak jo, toto. Takže ještě někdo nějaký dotaz? Takže pustíme se do těch výměníků, když tak si třeba vzpomenete. Já myslím, že to dneska uvidíme, jak to půjde, ale možná bychom to mohli stihnout i bez přestávky, zase trošku kratší, ono těch to není, ale uvidíme. Já to teď nejsem schopen odhadnout. Tady jsou dvě slajdy, které jsou z té minulé prezentace, takže já je samozřejmě přeskočím. Ano? Určitě se dá opravit, jestli je tam chyba. Já jsem do toho, to teď kolega, nebo kolega to přepisoval a já jsem to kontroloval, je těch vzorců tolik, že se tam určitě mohlo něco toho. Takže napište mi, nebo mi to potom o přestávce pojďte ukázat přímo, já si to poznamenám a hned se to spraví, to není problém. Jo? Je to čerstvě udělané, jako aby to bylo tak všechno v tom jednotném duchu, ale říkám, vzorečku je tam jak dobrých, takže chyba se vloudí. Jo? Tak, jo, takže tyhle dvě slajdy, ty jsou z minulé přednášky, protože vlastně s těmi výměníky souvisí a někdy, člověk, někdy ta přednáška prostě je bokem, nebo, někdo, nebo někdy, když se na to učíte, tak abyste to v té prezentaci měli, takže jenom připomínám, aby jsme byli schopni řešit výměníky tepla, musíme umět prostup složenou válcovou stěnou, anebo případně rovinou, jo? V zásadě u těch výměníků to moc na tu úplně složenou stěnu nevede, protože většinou ta stěna je jenom z jednoho materiálu, ale může být třeba zanesená nějakými sazemí nebo nějakým kotelním kamenem nebo něčím, takže i ta složená. Takže to nebudu parovat. A co vlastně jsou výměníky? Výměníky tepla tady máme z hlediska toho dělení, tak my se samozřejmě budeme zabývat jenom tady tou levou větví, a to jsou výměníky rekuperační, to znamená, mám dvě média, které jsou odděleny nějakou pevnou stěnou. Jo? To znamená, příklad, doma si to lehce můžete představit, prostě máte plynový kotel, tak ten jedna ta tekutina je ten hořící plyn pak je tam nějaká trubka, v které běží voda, vlastně tak ta pevná stěna je ta trubka, a ta voda je vevnitř, takže to je výměník. To znamená, teplo z plynu hořícího se předává do vody, ve které se potom sprchujete, že jo? prostě a podobně. Nebo v chladič u auta, prostě mám chladící kapalinu motoru, která probíhá, to je ta jedna tekutina, pak je tam ta stěna toho chladiče a mám okolní vzduch, jo? takže to jsou rekuperační výměníky. Samozřejmě jsou případy, kdy ty dvě tekutiny nemusí být odděleny stěnou, ale můžou mít přímý kontakt. To by byl případ, kdy ty tekutiny se třeba ne, ne, nejsou schopni spolu smíchat. Jo? To znamená, nemusela by tam být ta oddělující stěna. Já mě teď teda zrovna nenapadá nějaký případ, ale určitě v nějakých chemických provozech nebo někde se to může nastat. V té strojařině jako úplně asi bez toho ten přímý kontakt asi nebude. No a pak jsou ještě výměníky regenerační, o těch se tady budem, nebudeme bavit, ale jenom taková zase zajímavost, může, jo, že se to někde s tím můžete setkat nebo v praxi vlastně třeba mám takovýhle buben, jo, rozdělený na půlku, a já vlastně tím bubnem proháním třeba nějaké teplé spaliny, že? Vlastně ten, tu keramiku toho bubnu nahřeju, a pak ten buben o půlku otočím a zase tím proháním vzduch a ten se ohřívá od té keramiky toho bubnu a mezi tím se zase vyhřeje ta druhá půlka tak to střídám. Jo? Výhoda je, že vlastně tam není ani nějaký kontakt těch dvou spalin, takže třeba když to, nebo těch spalin s tím vzduchem, tak je, není takové riziko prostě, že by se tam třeba nějaká prorezla nějaká díra, dostali by se spaliny prostě lidem, že jo, prostě, jo, to je příklad, já jsem to dnes v pondělí vykládal i ze studentů z ve spalovacích motorech, že třeba vytápě a kabinu vozidla je poměrně e, nikdy, nikdy malo, nikdo nešel do rizika, že by kabinu pro cestující vytápěl výfukovými plyny. Bylo by to sice ideální, ale prostě, že by se výfuk třeba přivedl nějak do kabiny a nahří, jo, to teplo by tam bylo, jo. Protože riziko, že to prorezne ta trs, jo, nebo se tam nějaká jako nějaký otvor a ty výfukové plyny budou k, k cestujícím, jo, a z autobusu se stane plynová komora, to by nebylo ono. Jo, takže tohle může odstranit právě tady ten otočný výměník. Jako, jo. Ale my se budeme teda zabývat tady těmi klasickými. A podíváme se na nějaké obrázky. Vy většinou ty výměníky si tak vlastně, protože je to většinou nějaká uzavřená trubka, nějaká bedna, tak si člověk úplně neuvědomí, že je to vlastně výměník. Jo? Prostě člověk se tady dívá na nějakou takovou nádobu a v první u myšlence si neuvědomí, že je to vlastně výměník, myslí si, že je to jenom třeba nějaký zásobník vody, ale výměník poznáte podle toho, že tam musí být jako čtyři otvory, že jsou tam čtyři že protože je tam vstup teplé a výstup teplé a vstup studené a výstup studené, takže jsou tam vždycky čtyři otvory, že? protože je to vlastně výměník. Uvidíme to za chvíli. Že? Takže to jsou takové ty klasické výměníky, které tady vidíme. Potom tady máme ty výměníky, které znáte z toho auta. Uvědomme si, že v autě máme chladič na chladící kapalinu, chladič na stlačený vzduch, chladič oleje, kondenzátor a výparník od klimatizace. Jo? Takže tady takových krabiček výměníkových tam máme poměrně hodně dneska. Že? Jo, a u elektromobilů jich není méně, jo, aby bylo jasno, protože musím chladit elektromotory, musím chla, chladit nebo nahřívat baterie a tak dále. Takže všude je to potřeba. No A v té technice prostředí a ve vytápění se dost často používají výměníky deskové. Jo, to je takový ten výhoda těch deskových výměníků, je, že se dají jako modulárně stavět, jo, protože takové ty klasické svařené výměníky, ty vlastně musím vyrobit na míru někde ve fabrice a dovézt, když to ten deskový výměník se z těch jednotlivých desek dá seskládat. Jo. Takže tady, je to, tady je vlastně vyjmenováno využití, že elektrárny, chemičky, vytápění, chlazení, automobily, letadla, prostě všude, kde to... A my se zabývá, budeme zabývat jenom tady těmi jednoduchými typy souproudých a protiproudých. Těch ostatní typy, o kterých tady je nějak zmiňováno, se zabývat nebudeme právě proto, že už by ten rozsah byl mimo. Jinak připomínám, že například, na, když byste šli studovat energetické inženýrství, tak budete mít jenom tři předměty na výměníky. Jo? Prostě, takže, to, takže z toho plyne, že se dá o tom učit poměrně hodně, když jsou na to tři předměty. Jo? Takže tady jenom stručně. Tak. A eh, Vlastně já to možná už nakreslím, ať máte nějakou možná představu, stejně se mi ten obrázek bude hodit, já se teda ještě kouknu, ano, bude se mi hodit. Takže, takže já vlastně nakreslím takový úplně nejjednodušší ty vyměníku, to znamená, uděláme si trubku, uh, možná půjdu ještě trošku vejš, nebo já to vlastně udělám takto, a trubku udělám nad to. Takže trubka s osou, a proudí v tom nějaká tekutina. Může to být voda, ale může to být i vzduch. Jo? To znamená, ne, ne, nejsme limitováni kapalinami, může to být i plyn. No a kolem toho mám eh, druhou trubku. Proto se tomu té vyměníku říká trubka v trubce. No a takže je to vlastně dvě. Eh, No, když bych to nakreslil takhle, tak je to vlastně. O, no, skoro, v podstatě skoro. Tak, jo, takže trubka v trubce, že? Je vnitřní trubka, vnější trubka. No a aby se to dobře napajo, napajovalo, tak se většinou tady dělá to napojení, jako takhle do boku, že jo, prostě, jo? Tady ten, toho, toho vnějšího pláště. Jo, takže vlastně to trubka v trubce a vidíme, že teda to tady proudí vlastně stejným směrem e, doprava obě dvě ty tekutiny. Já říkám, jeden, obě dvě můžou být kapaliny, obě dvě můžou být plyn, nebo jedna může být kapalina, druhá může být plyn, možností existuje. No a my se tady díváme na tady, tuto, na tady tenhle obrázek a tenhle obrázek je vlastně výseč tady té trubky. Jo? To znamená, e, z jedné strany mám vlastně tu fialovou, to znamená, mě tady vstupuje nějaké M s tečkou H a vlastně tady do, v té výseči je dobré si uvědomit, že vlastně tady vlastně přestupuje alfa, že, nebo to teplo přestupuje do té stěny, že, z té trubky, pak se to kousek vede tou trubkou, tou stěnou, řekněme z je nebo z mědí, nebo z liníku, a pak to zase vystupuje na druhé straně dalším přestupem tepla QE alfa C. To znamená já vlastně mám tady vlastně ten prostup tepla, jo? to znamená, prvně to jde alfou, pak se to vede a pak to jde druhou alfou. No, ale protože vlastně toto má nějakou teplotu na vstupu a na výstupu a toto taky, tak vlastně nám, nám se postupně otuď mění ty teploty. Že jo? To znamená proto, když se podíváte na ten obrázek, tak vidíte, že vlastně tady je nějaké delta T větší a tady je delta T menší, jo? protože jak to postupuje, tak se vlastně vyvíjí ta, eh, eh, to teplotní pole. No a proto je dobré si hned uvědomit, že vlastně možná proto ty vyměníky mají nějakým způsobem vždycky problém z hlediska výpočtu, že vlastně tady toto, co se děje tady v tom elementu, nebo podél té stěny, je vcetně jasný. To je ten prostup tepla. Takže to Q s tečkou, se předá přes ten součítel prostupu tepla U, který jsme značili buď U nebo K, já to tady dám takhle do závorky, to káčko. No, krát S, připomínám, že to S je co, je povrch té roury. To znamená, v tomto případě, když bych toto označil malé D, tak to bude P. DL, že? Povrch, nikoliv objem. Jo, to jsou nejčastější zdroj chybí je, že se tam vrazí za S -ko objem té roury. Takže P D L a pak je tam nějaké delta TS. My tomu tady už máme napsaný, že je to střední logaritmický spád, nebo jo, stři, jo, ale my si vzorec pro to delta TS ozvodíme. Je to v podstatě nějaká, nějaká střední hodnota protože, jak jsme si řekli, ty rozdíly teplot se průběžně mění, takže musíme mít nějakou střední hodnotu. Takže to je základní rovnice, která vlastně by vás nikterak neměla překvapit, protože je vlastně skoro nebo je identická s tím, co jsme se učili minulý týden. Problém je, že kromě této rovnice mám ještě dvě rovnice, které vychází z termodynamiky, protože musí platit kalorimetrická rovnice, že Q se rovná, mH s tečkou, to znamená to, co proudí uprostřed, krát jeho kapacita, krát rozdíl teplot TH 1 minus TH 2. Protože tady jo, prostě, a to tež musí platit pro ten studený proud. Jo? Tak, jo, to znamená, najednou tady mám dvě rovnice, které nejsou z přenosu tepla, ale jsou z termodynamiky. A teď tady mám tři kvěčka. A oni ty kvěčka všechny jsou stejný. To znamená, toto se rovná tomuto a toto se rovná tomuto. Že? To znamená, je to, a přestože tady mám, takže mám tři vztahy a v, o všechny tři vztahy počítají to tež. Ale jo, takže, Pozor na to, že vlastně dost často v těch příkladech vlastně něco není zadáno, protože vlastně nemusí to být zadáno, protože platí tady ta rovnice, že toto kvě je rovno tomuto kvě a toto je rovno tomuto kvě. Takže to bych takhle řekl na úvod a pokračujeme na tom, na tom výkladu, na ten další obrázek a namalujeme si, namalujeme si k tomu ten graf. No, takže já tady udělám takhle čáry a nakreslím vlastně, že ta, to teplé médium v té trubce vlastně se ochlazuje. Jo? Takže tady je TH, eh, eh, TH1 a tady je TH2. No a to studené médium vlastně logicky, jo, například tady nějakým teplým olejem ohřívám eh, studenou vodu, tak se to, ta studená voda naopak vlastně eh, ohřívá. Ještě, musím trošku opatrnějc. Tak, jo, takže TC1, TC2, jo. Tak, jo, to znamená vlastně to teplo D. Z toho teplejšího logicky tady jde to kvéde takto, ale zároveň nám to kvéde takto a zároveň nám to kvéde takto. Tak a tento výměník protože ty šipky má stejným směrem, se jmenuje souproudí. Jde to stejným směrem doprava, takže je to výměník souproudí. A vidíte, že vlastně tady toto jsou nějaké křivky. A vlastně to delta T, které jsme potřebovali vlastně tady do tohoto vztahu, tak se vlastně průběžně mění, že tady je nějaké delta T jiné, než je tady delta T v tomto místě. Jo, tak. No a protože existuje druhá možnost, každého napadne, že když teda mám ten výměník, tak jak ho mám, takže já ten svůj neumělý obrázek ještě jednou zopakuju. Jo. Tak. Jo. A tentokrát, tentokrát samozřejmě to pošlu stejně, ale tady toto pošlu opačně. Takže tenhle výměník se bude jmenovat protiproudy. Jo? To znamená, ty tekutiny jdou proti sobě. Jo? Samozřejmě nesrazí se, protože každá má svoji rouru. Prostě jsou to jak tady vlastně, když byste to přirovnali, tak toto je prostě dvoutubusový tunel, kde ty auta všechny jedou na jednu stranu, tady jedou tak, jak normálně, jedni jednou na jednu stranu, druzí jedou na druhou. Takže protiproudy, výměník a logicky když nakreslím ty teploty, ty průběhy, teď, tak ta teplá teplota, ten průběh bude mít stejný. Jo, protože tam jsme nic nezměnili, tak není důvod, proč by měla mít jiný průběh. Kdežto ta studená teplota, jo, protože ta vlastně tady do toho, bude mít průběh jiný, že jo? Takže takto, protože jsme ji otočili, jo? Takže víceméně tady jsou to dvě čáry, které se zbližují, a tady jsou čáry, které jsou přibližně stejně od sebe daleko, jo? Ne, není to úplně, že by to bylo symetrické, nebo teda furt stejně daleko, ale je to přibližně stejně daleko, jo? Tak, jo, takže protiproudý výměník. Jo? A vidíme, že tady asi to delta T bude taky rozdílné, ale jak jsem řekl, přece jenom se to bude víc po celé té délce blížit sobě. Jo? Takže máme protiproudý výměník a potřebujeme pro řešení obou těch dvou výměníků tady to delta TS. Uvidíme, jestli bude nám výdou dva vzorce nebo jeden vzorec. Každopádně dopředu vám můžu prozradit pointu, že ten protiproudý výměník je lepší. Jo? To znamená, má větší výkon než ten souproudý. Takže samozřejmě, pokud by to šlo, tak bych asi dával lidský přednost tím, ale to, že je výkonnější, si budeme muset spočítat. To teď dopředu jenom jsem vám prozradil, že to tak k tomu dojde, ale ještě nevíme, proč. Jo? Takže v zásadě vidíte, že pro řešení toho výměníku budete potřebovat vlastně informaci teplotu teplejšího média na vstupu a na výstupu, teplotu chladnějšího média na vstupu a na výstupu, množství toho teplejšího média, množství toho chladnějšího média a samozřejmě, jaké je to médium, jestli je to olej, voda, podle toho budou ty kapacity. A na základě toho vám vlastně z výpočtu vyjde povrch, přes který to má přistupovat, neboli délka té trubky. Že jo? protože vlastně vy potřebujete, jo, jestli to máte udělat 2 metry, nebo 10 metrů, nebo kilometr dlouhý výměník. prostě to nevíme ještě. Tak. Takže jdeme na odvozování. Jo? takže tyhle dvě rovnice které tady máte uvedený, ty už jsem tady napsal, akorát ne v diferenciální podobě a máte je tady napsány. Připomínám, že vlastně, abych nemusel tuto rovnici psát dvakrát, tak to DTC je tady pro ten protiprout jakoby záporné a tady pro to DTC je skladné. Jo? To znamená, tady jde o to, vidíte, že vlastně ty teploty bylo potřeba přehodit. Tak, takže v zásadě máme ty rovnice a jenom si je upravíme. Připomínám, že pořád platí. Teplá, lá, teplá látka ohřívá tu studenější tím tokem Q a to teplo, které předá ta teplá látka tomu studenému, musí odpovídat tomu, co je schopna přejít přes tu stěnu. Že jo? Prostě pokud to přes tu stěnu neprojde, tak to... Tak to nemůže fungovat. Tak, a teď teda máme napsanou tu rovnici. Vidíme, že ta změna teploty je minus k dq lomeno /DH /DH ch. No, chybí tam to p, jako, protože je to všechno pro kapacitu při konstantním tlaku, tak jsem tady ty pečka nepsal, ale je to vždycky kapacita při konstantním tlaku. No a protože ty kvěčka jsou stejné, tak nemají žádné indexy h nebo c, takže takto, takže já to kvěčko můžu vyšupnout před závorku a k tomu přidám teď tu třetí rovnici, o které jsme se bavili, tady tu nahoře. A vlastně teď z toho sestavím tady tuhle definitivní rovnici s tím, že tady vlastně to teplo, které se má předat, zintegruju přes ten povrch neboli přes ten válec tady té roury, že jo, přes to esko. A tuto diferenciální rovnici e, musím vyřešit pomocí separace proměných. E, je to trošku náročnější, ale má, e, myslím si, že je pro vás jednodušší si e, za, spíš podí, ujasnit, že teda z toho vznikne právě, jo, právě z řešení toho integrálu vznikne tady ten logaritmus a mám to k finální řešení a dostáváme se vlastně pro finální úpravu k tomuto vztahu, že... Logaritmus delta T2 minus lomeno delta T1 se rovná to účko krát S, a zase ty rozdíly těch teplot na vstupu a na výstupu. No a po té finální úpravě dostávám vzorec pro to delta TS. Takže toto je ten střední logaritmický spát. Jo? A tady máme ten. Vzorec. Jo? Takže tenhle vzorec, který tady máme uvedený jako finální, není nějaká, nějaký, že je to náhodně vybraný nebo dobrý vztah, ale je prostě opravdu vychází z přesného odvození. Jo? A teď si vyjasněme, jak to je. Že jo? Já vlastně, když dostanu příklad, tak vlastně tam mám zadaný ty teploty 4. TH1, 2... TC1.2. Ideální je prostě si tady ty konkrétní čísla napsat, že tady toto třeba bude 90 stupňů Celzia, toto bude, já nevím, 50 stupňů Celzia, tady bude, já nevím, 10 stupňů Celzia, a tady bude třeba 35 stupňů Celzia. Takže já si to takhle nakreslím, podle toho, jestli je to souprout nebo protiproud, tady bych si taky napsal 90 tady bych si napsal 50, tady by asi bylo samozřejmě na vstupu těch 10 a na výstupu těch 35. Jo? Vidíte, že tady se ty teploty musely otočit. Že jo? Prostě. Tak, Jo, a mám to takhle napsané a mě vlastně vidíte, že když si to takhle do toho grafu napíšu, tak není problém si v tomto místě spočítat to delta T1 do toho vztahu logaritmického a to delta T2 tady v tomto místě. Jo? A stejně tak tady, delta T1 bude kolik? Delta 90 minus 10, takže tady to bude 80, a tady to bude 55, 35, 15, že jo? Když to tady to bude 35, 90, to je 55, že? A tady to bude 40, jo? Takže vlastně ten vztah, který jsme si uvedli pro ten střední logaritmický spád a odvodili jsme si ho, protože díky tomu, že nám tady vlastně vypadlo to plus minus, co dělalo ten souproudy a protiproudy výměník, tak ten vztah platí vždycky. A tady to delta T2 a delta T1 je, jsou teploty na vstupu a na výstupu z toho výměníku. Na vstupu a na výstupu. Jo? Takže pozor na to, vy tady máte rozdíl teplot delta TH a delta TC, které nejsou tady tyhle delty. Jo, ať si to ne nepopletete. Toto jsou ro jiné rozdíly, které potřebujete tady do těchto stavů, kdežto pro výpočet tady tohoto delta TS potřebujete delta T1 a delta T2 a to je vstup a výstup. Nemá to nic společného s tím H nebo C, protože tady to není vstup a výstup, ale tady je to vstup a výstup teple, a tady je to vstup a výstup studené, když to tady je to jenom vstup a tady je to výstup. Jo? Takže pozor na to, to právě dělá ten zmatek v těch výpočtech, že těch rozdílů je tam nějak více. Takže tenhle vztah je opravdu potřeba si zapamatovat, anebo teda druhá možnost si ho odvodit, ale to si myslím, že je příliš náročné na zapamatování. Tak, takže máme vztah, do kterého potřebujeme střední logaritmický spád, ve kterých jsou teploty na vstupu a na výstupu. No a tady už máme algoritmus výpočtu výměníku trubka v trubce. Takže jak postupuju? Určím alfa h a alfa c. To jsme se učili minulou hodinu. Jo? Takže to Reynoldsovi, Nusseltovi čísla, Prandltovi čísla, to uh, určím alfa. Když budete mít štěstí, tak ty alfa dostanete zadaný. Uh, další je určení lambda a tloušky stěny. Jo, to znamená zase lambdu, asi protože to bude řečený, že je to ocelová trubka, tak dostanete vlastnosti té oceli, stejně tak kloušku té stěny dostanete zadaný. Že jo, prostě. Tak, výpočet součinitele prostupu tepla. Umíme z minulé hodiny. Jo, u součinitel prostupu tepla, vrátím se zpátky. Ještě, ještě, jo, součinitel prostupu tepla máme tady. Jo? V případě, kdybychom to simulovali rovinou, stěnou, tak tady. Jo? Záleží na rozhodnutí. Jo, a když je to trubka v trubce, přikláněl bych se používat vzorce pro trubku. Tak. No a e, dále návrh tekutín pro daný prutok. Většinou dostanete zadaný ty THTC. jo? stanovím střední logaritmický spád, vzorec jsme si před ukázali. No a posledním krokem je výpočet té plochy výměníku. Dost často e, není výsledkem plocha výměníku, ale délka té trubky, protože plocha je takhle jasná, že ten průměr, takže smyslem spíš mám, je určení délky té trubky, jo, prostě protože to S podělíte 2 πd že jo, 2 pi R, nebo PD, že jo, a máte to, jo? Jo, jenom pro zajímavost, samozřejmě, ta, vám vyjde třeba ta, ten výměník z toho výpočtu 20 metrů, a vy si řeknete, no, 20-metrový výměník, to je přece blbost někde, aby to bylo někde v to v kotelně. To samozřejmě je, když se bavíme o vyměníku trubka v trubce, tak ono vám jde 20 metrů a vy to potom nařežete třeba po metru a půl a dáte ty trubky vedle sebe paralelně, tak jak je vidíte tady na tom obrázku. To znamená, tady je nakreslená jedna dlouhá trubka, ale stejný stejný výsledek byste dosáhli, kdybyste tam dali více krátkých trubek, jako tady takhle víc ten e, trubkový svazek, jo, který by byl obalený jedním tím pláštěm. Jo? Tak, Jo? Připomínám, že e, mezi tepelné výměníky i platí tepe, ty tepelné trubice, které se používají v počítačích, v, v mobilech k převodu tepla. Ale to berte jenom jako zajímavost, jo? ale je to taktéž výměník tepla. Že jo? Prostě. Tak a Samozřejmě speciálním výměníkem tepla je kondenzátor a výparník. E, ty známe, že z chladící techniky anebo z k, pod, za turbínou, že je parní elektrárny, je uhelné nebo jaderné, byl vždycky kondenzátor. A čím se ten, protože vlastně tam dochází k fázové přeměně, tak vlastně se nám nemění teplota. Takže vlastně všechny ty vztahy a obrázky vypadají stejně, akorát vlastně vidíte, že jedna, jedna ta křivka je nahrazena přímkou, protože vlastně to, když to kondenzuje, tak vlastně se drží ta teplota konstantní. Stejně tak ta vypařovaná voda je stále stejně teplá. Jo? Zase, protože je to už trošku na přemýšlení, takže ve zkouškových příkladech kondenzátor ani výparník není, ale v praxi se s ním setkáte hodně často, tak je dobré teda vědět. A že to, že, ale že z pohledu výpočtu se to nelíší, naopak je to jednodušší. Jedna čára je rovná, že jo? takže mám TH1 a TH2. Stejně, stejně veliké, není to žádná komplikace. Jo? Ale jo, jinak, ale vztahy, všechno platí, jestli je tam křivka. Pozor na to, hlavně buďte opatrní, když byste měli u zkoušky to malovat, jo, nebo viděli jste nějaké obrázky v těch testech. Tyhle dvě čáry se nikdy nesmí. A nebo dokonce překřížit. Logicky tam vždycky musí být to delta T, protože teplo lze předávat jenom, prostě, z, pokud je tam nějaký teplotní rozdíl. To znamená, pozor na to, jo, když to někdo nakreslí, že se mu to protne. Jo, tak ani tady u těch rovných vidíte, že se to nikdy nemůže protnout. Vždycky tam musí být teplotní rozdíl. Jo? Platí druhý zákon termodynamiky. Tak, a protože si myslím, že to vykládání, je tady takový spíš na škodu a že je to nejlépe předvést na nějakým konkrétním výpočtu, takže se podívejme tady opravdu na takovým elementárním, jednoduchým e, příkladu, e, jak se ten výměník spočítá. Takže máme protiproudý výměník trubka v trubce, takže tady tenhle obrázek, ve kterém se má ochlazovat přibližně 1 kg oleje za sekundu z teploty 40 stupňů na 34. A k tomu ochlazování toho oleje se má použít chladící voda o teplotě 19 stupňů, která se tím chlazením ohřeje na 23. A úkolem je určit délku těch trubek. Pokud ta voda uvnitř proudí potrubím 41 na 48, to znamená tloušťka stěny 7 mm, že jo, nebo teda rozdíl těch stěn, a celý ten vnější plášť je 61 na 67. Jo? Tak, a protože tam máme dvě látky, takže vlastnosti oleje, teda vlastnosti vody, zase, jak jsme si to ukazovali minule, ideální z tabule odečít z prostřední hodnotu. To znamená 19 plus 23, mě vyšlo 21 střední teplota. Připomínám, že, tady to, že toto je to řecké písmeno pro viskozitu. Toto je vodivost vody, toto je kapacita vody, toto je hustota vody a toto je pradltovo číslo, číslo, vody. Všechno jsem odečetl za vás z tabulek. Jo? A pro volej, zase průměrná teplota pro 40 a 34, 37, zase viskozita, vodivost, kapacita, hustota, prandl toho číslo. Vidíte, že docela dost se ty hodnoty olej a voda liší. Někdo si skoro myslí, že to hodně, jsou to hodně podobné látky. Vidíte, že teda úplně ne. Tak a obrázek je takovýto. A já, což je tady tento, a já si do toho obrázku doporučuji vám vždycky si ten obrázek namalovat, když ten příklad, zaprvé většinou je to tam napsaný v tom příkladu, namalujte obrázek průběhu teplot. Takže namaluju si tady tento obrázek a doporučuji si tady do těch, k těmto bodům napsat ty čísilka, to znamená tady si napsat tu teplou, ten teplejší olej, tady ten chladnější olej, tady tu teplejší vodu, tady tu chladnější vodu. Jo? Napíšu si to tam a Teď si napíšu ten vztah pro ten střední logaritmický spád. A protože, když to takhle napíšu, tak zase se v tom ztratím, tak si to takhle rozepíšu na tu teplotu na výstupu, a tepl, jo, to je ta T2, a tu teplotu na vstupu, to je ta delta T1, takhle jsem si to tam napsal pod sebe, a teď už tam jenom dosadím ty čísilka a vyjde mi těch 16 stupňů. Jo? Takže, no a ty vy si teď řeknete, Ježíš, a já, co se mě, co, sta, co se stane, když já ten vztah pro ten střední logaritmický spád zapomenu a tím pádem vlastně celý příklad nevyřeším. Jo? Takže tady platí prostě takzvané pravidlo kuchaře babici. Pokud prostě člověk nemá svíčkovou, tak tam dá prostě něco jiného. Takže v podstatě, když ne, neumím vzorec pro střední logaritmický spád, tak tam dám jenom střední hodnotu. Jo? Je to lepší, než kdyby se ten příklad nespočítali. Prostě Takže když si ji nespomenete, tak spočítáte normální střední hodnotu z teploty na vst z z delta T1 a delta T2. Když si to tady zkusíte počítat, tak zjistíte, že ten rozdíl je nějaká desetina, takže to nebude takový problém. Jo? Takže já jenom říkám samozřejmě lepší střední logaritmický spát, ale když ho nemám, nebo já taky prostě, když to člověk potřebuje třeba naťukat někde na kalkulačce nebo na něčem, tak Stačí tam dát střední hodnotu pro ten odhad. Jo? Můžete si doma zkusit, jak se to bude moc lišit, celý ten výsledek. Jo? Ale jinak správně je to takto. A jdeme dál. Jak jsem říkal, abych to mohl dál vyřešit, potřebuju ty alfy. Takže zopakování z minulé hodiny, spočítám si Reynoldsovo číslo pro tu vnitřní trubku, Pradltovo číslo tam bylo přímo zadané a z Nusseltova čísla si vypočtu alfa. Vidíte, že alfa na té straně, vody je, to jo, bych měl ukazovat tady, je 2207, takže vlastně máme. No a teď je problém, že teď budu řešit to alfa na té druhé straně, že jo, na vnějším plášti, to jsme minule nedělali. A já vlastně mám trubku v trubce a vy řeknete, jaký já tam mám dát ten charakteristický rozměr, takže Charakteristický rozměr, když, když nevím, tak tam dám prostě taktéž to D2, ale když, bych byl, když už to bych měl trochu nastudovaný, tak správnější je tam dát takzvaný ekvivalentní. To znamená, to je vnější průměr minus ten vnitřní průměr. Jo? Takže D1 minus D2. Jo? A spočítám opět Reynoldsovo číslo, z toho Nusletovo číslo a zase alfa a vidíte, že vám vyjde díky tomu, že ty olej je tak, je, je, má jiné vlastnosti, to alfa, řekněme, je desetkrát, no, deset krát nižší, 211, mám. No a teď už spočítám to účko. Tady mám vlastnost oceli a už mám tady tuhle finálně, to už, už, de, už dojde na tady tuto rovnici a spočítám, mám tady to kvěčko a z téhle rovnice si vyjádřím q lomeno u, /U /L delta ts, co jsme si spočítali a teď z něčeho musím spočítat to q. A mám k tomu dvě rovnice, takže já jsem si vybral tu rovnici, tu spodní, ale kdybyste tam dali to výpočet pro to kvěčko, tu horní rovnici s háčkovou, tak by vám vyšel stejný výsledek. No a vyšlo, 27 metrů dlouhý výměník. Jo, takže to už bych to třeba nařezal jako po, na pět metr, po pěti metrech jo, a podobně, že tu udělal bych víc těch trubek. ale jo, Takže toto je celý příklad na řešení výměníku. A e, Tady to vypadalo, jak je to strašně dlouhý, a když to napíšete v Matlabu, tak je to takhle kousek. Jo? Prostě, jo takže to tež, máte, to tež řešení máte přepsány tady do Matlabu, jako, jo, je to pár řádků. No a abyste těch příkladů měli víc, tak tady je vlastně, řekněme, nepatrně jednodušší příklad, který spíš tak odpovídá tomu, co bývá u zkoušky, jo, že je jednodušší v tom, že je tam už rovnou zadaný to účko. Jo, že tady je prostě nemusíte ty alfy a věci počítat, jo, jde, jde to spíš, je to opravdu spíš příklad na ten výměník, jo, takže vidíte, že příklad je velmi podobný tomu předchozímu, akorát je tam toho zadáno víc v podstatě v jednom čísle a tím pádem nemusíte počítat ty alfy. Jo? takže zase a vidíte právě tenhle příklad, když si ho dočteme do konce, tak si přečteme. Navrhněte délku výměníku, pokud olej potřebuje ochladit do 62 stupňů v uspořádání proudem i souproudem. Takže vlastně v rámci tohoto příkladu máme spočítat oba případy. Jak tento, tak tento. Takže ten začátek je stejný, a spočítám si, s tím P je ten protiproudý. A vidíte, že vlastně to delta T u toho protiproudého výměníku výjde 53, a délka trubek výjde 61,7 přibližně. A když to spočítám pro ten souproudý případ, tak to delta T je jenom 50 a ten výměník je, řekněme, o skoro 4 nebo 3,5 metru delší. Takže vidíte, že v tom souproudném vyměníku potřebujete delší trubky, takže je vlastně méně výkonný nebo dražší, protože potřebuji víc materiálu. Jo? Takže máte vlastně tenhle příklad, jsou dva příklady v jednom, jednou je to protiproud, jednou souproud. A vidíte zase, člověk by řekl, takové dlouhé zadání a ve skutečnosti z toho vyjdou uh, čtyři, uh, čtyři vzorce. Ano? Tady všude jsou to, záleží jak u čeho, že jo, aby jsme si měli jasno. Jo, protože v zadání, v zadání, je to vždycky exaktně napsáno, že jo, prostě. To znamená, pomocí vody součinil prostupu tepla. Tady vlastně trubka vůbec není že jo, řečeno, takže to je jedno. A tady, tady to bylo jasný, tady, když je to takhle zadaný, tak je tam vždycky napsáno. Vždycky v tom příkladu bude napsáno, jestli je to poloměr nebo průměr. To tam musí být. Jo. Ale, jo, dost často se u trubek, takhle jak je to zadaný, se to buď zapisuje, ale většinou se zadává spíš když byste šli někde kupovat trubky na výměník, tak se většinou zadává světlost, to znamená vnitřní průměr a tlouška stěny. Málo kdy se zadává vnější průměr, jo? ale tady je to teda podle mě zadaný exaktně. Takže pozor na to, že my jsme se minulý týden všude snažili pracovat spoloměry. Jo, tady já jsem to teda dosadil s těmi průměry, ale pokud tam použijete ty vzorce z poloměry, bude to asi lepší. Jo? Takže Průměry si radši přepočítat na poloměry a jet tak, jak jsme si to ukázali i minule, a jak je to tady všude. Jo? Tady vidíte, že všude jsou poloměry, jo? Těch, jak jsme si to minule odvozovali. Jo? Takže radši doporučuji se zbavit těch průměrů. Jo? Já, v tom většinou problém nebývá, větší problém bývá v té záměně povrch a objem. Jo? Prostě, takže připomínám, že všude tady je povrch, takže pd nebo 2pr. Jo, nikde tady v žádném příkladu na přestup tepla nenajdete objem potrubí. Jo? Takže, to, takže to, tady to s opravdu, jo, prostě, buď ještě jednou to tady napíšu, s je 2pr anebo... Nebo jenom píde, a záleží samozřejmě, jestli řeším vnitřní povrch nebo vnější, ale říkám, v zásadě tady je to jedno, protože v rámci návrhu toho výměníku ta tloušťka stěny je zanedbatelná. Že jo, prostě. Tak, takže to je z hlediska příkladů. Říkám, ten první příklad, já jsem se ho snažil ty rovnice tak rozepsat, jako, jako aby byly odpovídající takhle, ne, aby to nebyl jenom matlavovský kód, takže protože jsou to zároveň tady ty výpočty těch alf, které taky nebývají úplně tak jasné z minulé hodiny, tak ať to máte, a tady ten druhý příklad opravdu odpovídá takovému typickému zkouškovému příkladu. Jo, samozřejmě je to možná někomu z případá, že je to takové trošku nefér, že vlastně tady v poslední přednášce se něco učí a hned z toho máte zkoušku a nemáte to třeba ani tak důkladně procvičené. Jo, prostě, ale ta důležitost, nakonec si ukážete, že v životě asi budete počítat víc výměníků a tady nebo takovýchto návrhů, než cokoliv jiného. Takže proto uh, ty příklady tady uvádím a snažím se naznačit, že to není nikterak komplikované. Další příklady podobné najdete uh, na webu třeba v semináři aplikované termomechaniky a podobně, takže nějaké procvičení je tak. Takže to jsou vyměníky tepla. Tady vlastně, vlastně vidíme výměník tepla. Jo? Zase prostě to, toto je výměník tepla trubka v trubce. Jo? Přestože vlastně je to trubka a v ní je více trubek. Jo? Ale prostě principálně toto to totež. Akorát tady vlastně není namontovaný ten čelní kryt. Jo? To znamená, tady chybí ta, ta, taková ta kopule, která to zakrývá vlastně tu trubkovnici. Jinak samozřejmě na druhé, ty výměníky nejsou jenom věc jakoby, z hlediska výpočtu, ale jen si uvědomte, že je to relativně technologicky náročné, že se to buď zavařuje, anebo se to zavolcovává do těch trubkovnic a záleží opravdu na té přesnosti výroby a nesmí to prasknout, třeba když jsou tam nějaké teplotní dilatace a tak dále. Takže rozhodně výroba výměníků není nic jako takové úplně triviálního. Tak, jdeme teda na poslední prezentaci, která zase už o tom trošku něco víme, nebo teda já určitě a vy taky, protože jsme už tu, to záření si trošku vysvětlovali. Takže podíváme se na poslední ten způsob přenosu tepla a to je přenos tepla zářením. Jo? Takže Jedno, ještě jednou si připomeňme, že přenos tepla zářením je jediný přenos tepla, který funguje bez účasti jakéhokoliv média, to znamená ani tuhého, ani kapalného, ani, ani plyného. to znamená i ve váku. Úplně absolutním, protože se děje ten přenos elektromagnetickým zářením, to znamená, jsou to elektromagnetické vlny. Jo, prostě stejně tak, jak se šíří mobilní signál do mobilu, nebo rádio, nebo televize, jo, prostě tak, stejně tak se šíří prostě teplo zářením. A když se na to podíváte, tak samozřejmě vy víte, pozor na to, zase e, chybí nám písmenka, takže lambda tady není vodivost, ale je to vlnová délka, tak jak jste si to označovali ve fyzice. Jo? Takže lambda je v této kapitole vlnová délka, to znamená vlastně, velikost té sinusovky, nebo zda jo, prostě, jo, to znamená, vidíte, že vlastně máme nějaké to e, rengenové záření, pak ultrafialové, pak infračervené, pak ultrakrátké, pak nějaké další vlny a pak máme ty radiové, že jo, prostě, a pro nás asi nejdůležitější je vždycky to světelné záření, protože díky tomu vidíme, že jo, prostě, jo, protože my jsme jako tady v tom pásmu modrém se tam vykresleno, je to je to viditelné záření a na to jsme skonstruováni jako, jo, prostě. Ale e, tepelné záření je širší, to znamená, je i pod, e, podviditelným a i nadviditelným, viditelným, že tam je toto infra, že jo? to znamená vlastně, když vy se díváte do nějakého tepelného záříče, třeba máte v koupelně, tak samozřejmě vidíte, jak to na vás září červeně nebo tak, ale většina toho tepla jde neviditelnou složkou. Stejně tak, pokud bych měl dálkový ovladač televizí, že jo? tak ten se taktéž ovládá infračerveným zářením, tepelným, který nevidíte, že jo, prostě. Jo? Takže uvědomit si, že to teplo je širší než světlo, jo, jako, jo. Tak, ale z, jinak, ale platí všechno, co pro světlo, jo, to znamená i, i ta rychlost, kterou se šíří, takže vlastně rychlost šíření ve váku tepelného záření je stejná, jak rychlost světla, takže tady tenhle, tohle velký číslo, které znáte z fyziky, jako, jo. Tak, a Samozřejmě pro nás je, nebo pro ty strojaři je docela to teplo a to záření většinou spojeno i s nějakými barvami, jo? ale to je dáno tím, že se jedná o barvy ocelí, které... Člověk používá třeba pro to kování, jak tady vidíte tu podkovu. Ale nezaměňovat to s tím, e, s, protože zase jiný materiál by měl to barevné spektrum jiné než ta ocel. Jo? Ale prostě tady, jako jsem to schválně uvedl, ty barvy ocelí, protože prostě by asi trošku strážník měl tušit, jak ta barva prostě souvisí s tou teplotou oce, te, ocelí, že jo? prostě jestli se to dá kovat, nebo jestli si na to můžu sáhnout, nebo nemůžu sáhnout, jo? protože, ale samozřejmě nejzákernější jsou takové ty součástky, když jdete někde na exkurzi, jo, ono to prostě, jo, nějak nezáří, ale má to prostě 400 stupňů a vy si sáhnete, tak se se k tomu přilepíte, tak to není úplně ono, že jo, takže to, kdy už to svítí, tak to už jako je dobrý, protože na to si člověk většinou nenapadne ho sáhnout. Jako, jo, prostě, jo. Na druhé straně samozřejmě zkušený kovář, jako opravdu mistr, vlastně vůbec žádnou teplotu nepotřebuje měřit, protože vidí podle barvy přesně, jestli teď to má správnou teplotu, ta podkova, jestli do toho má bušit nebo nemá bušit na té kovadlíně. Samozřejmě, pokud jste amatéři, tak si k tomu musíte pořídit nějaký infrateploměr. Že jo, prostě jako, jo? Takže to jenom bych chtěl říct. Ale pokud bychom se bavili třeba o hlíníku, tak tam vlastně to barevné e, ta barevná stupnice, jakou té ocelí není. Jo? Tak to jenom, aby bylo v tom trochu jasno. Tak, z hlediska šíření toho tepelného záření platí všechny zákony, které znáte z optiky. Takže já tady nějak je nebudu opakovat a vlastně pro počítání příkladů je v zásadě nepotřebujete, ale jenom si uvědomit, že pokud byste třeba řešili nějaký odklon tepelného záření, tak říkám, platí prostě jak je zrcadla, všechno platí stejně, jak pro tu optický záležitosti. Takže jo, prostě pokud byste třeba někde chtěli někam směřovat teplo nějakými štíty nebo nějakými odražeči, platí to tež. Jako, jo? Prostě. Stejně tak platí samozřejmě vztah, který znáte mezi vlnovou délkou lambda a frekvencí záření f že jo? prostě, takže lambda se rovná c lomeno f, takže to e, nic nového všechno, všechno znáte. Stejně tak to si uvědomte, že to tepelné záření, když prochází nějakým prostředím, samozřejmě, když jde tepelné záření tady do stolu, tak tam nic už dál neprochází, že jo? je to ne neprůhledné, ale pokud třeba tepelné záření jde do skleněné tabulky nebo nějaké hladiny prostě jezera nebo rybníku, tak logicky na rozhraní toho mate vzduch voda dojde k tomu zlomu, že jo? prostě toho záření, jako, jo? prostě tak, jak znáte u optického, to, co znáte, že jo, prostě, z optiky. Tak, a opět věci, které už jsme si říkali, ale ještě jednou si zopakujeme. U toho záření pracujeme s veličinou, která se označuje velké E a jmenuje se zářivost a má jednotku watt na metr čtvereční. Jo? a v podstatě pokud se ta zářivost, jako by ta energie, co jde tím prostředím, přemění v teplo, protože vlastně když to jde tím vákuem, tak vlastně si na to nemůžete nějak sáhnout a říct, to je teplo, že jo, prostě je tam ta vlna. Ta, v to teplo se to přemění, až to slunko dopadne na ten stůl. Že jo, prostě takhle to letí vzduchem, tak tam je to, to takže takhle to letí, letí to sluneční záření, je to Ečko a jak to dopadne, tak je to Kvěčko. Jo, ale malý, že jo, prostě. jo, takže pozor na to, proč je tam jiné písmenko E a Q, protože Ečko je to, co vlastně na co si nemůžu sáhnout, to je ta energie v tom váku nebo v tom vzduchu, kdežto vlastně ta přeměna energie v to teplo je až vždycky po dopadu, že jo, až se něco ohřeje, takže to malé Q, ale v zásadě se to sobě rovná, takže z hlediska počítání je to sobě rovné. No a když z toho chci udělat velké Q, tak to přenásobím plochou. To znamená, pokud bych chtěl, tady dopadne, tady budu mít malé kvě, a když to přenásobím plochou stolu, tak z toho mám velké kvěstečko. Jo? No a protože tady, jak vidíte, tak vlastně v zásadě to sluneční nebo jakékoliv záření je poměrně jako plnospektrové, to znamená vlastně mám to Ečko, já si to tady postupně nějak smažu, mám to Ečko, přes všechno, že jo, přes všechny, eh, přes všechny ty vlnové délky. Ale z principu by mě mohlo zajímat jenom E o nějaké vlnové délce. Že? Ono to asi nemůže být o nějakém konkrétním čísle, ale vždycky o nějakém intervalu. Jo? Takže spíš takto by se to mělo psát, ale v zásadě, když napíšete E lambda, tak se myslí to E lambda plus delta T, jaký nějaký nějaké pásmo, jo? A jsou nějaké tepelné nebo světelné zdroje, které mají jenom tady to pás, jenom jednu, jednu vlnovou délku, například laser. Že jo, prostě, jo, tady, jak kdyby měl laserový ukazovátko, tady není laserový ukazovátko, takže na, vám nemůžu vypálit oči, ale prostě e, s, v zásadě ten laser je vlastně jenom, má jenom jednu vlnovou délku, zelený laser, že jo? červený. Samozřejmě tady ty lasery, co jsou v těch ukazovácích, tak jsou jako se širším lambda, takové ty plynové lasery, které se používal v laboratořích ve fyzice a tak podobně, jsou jako, úplně jako jenom ty čárky, jak tady vidíte v tom spektru. Jo? Takže to k vysvětlení toho je lambda. Tak a tady teda těch zákonů bude poměrně hodně v tom předmět, tady v té kapitole záření, ale výhoda, že jsou to všechno takové triviální vztahy. Jo? A pozor na to, že vy jste určitě znali Kirchhoffovy zákony z elektro. Jo, techniky, takže tady s těma dle to nemá nic společného. Takže Kirchhoff se rozjel i v záření. Jako, jo, prostě, jo? Takže první Kirchhoffův zákon je úplně triviální. Jo? To znamená, já si můžu představit, že tady mám nějakou skleněnou desku nebo kus ledu nebo něco, něčeho průhled, skoro průhledného a na to mě dopadá to solární nebo jakékoliv záření tepelné, ale řekněme, člověk si to představí třeba pod tím slunkem. No a když to záření dopadne na ten povrch toho tělesa, tak část se ho odrazí. A protože odraz je dobrý slovo reflex, takže tomu budeme říkat reflektance. To znamená nebo odraže, teplo odražené reflexí, že jo? Prostě, takže odraz, jo? část toho tepla prostě se pohltí v tom se to znamená víceméně se ohřeje to, ta kostka že jo, toho materiálu. Takže to, je, to, teplo je absorbované, takže Ačko, jo? takže to bude QA, jo? absorbované. Jo? No a část toho tepla projde ven, to znamená, opravdu to profrčí až ven. Takže to bude kvě, protože to prošlo, tak tomu říkáme transmitované. Dřív, když se podíváte možná do nějakých míst starších přednášek nebo do nějaký starý skript, tak se tomu říkalo, že se to proteplilo, jo? takže průteplivé. Jo? Prostě, takže Transmitace je, prů, je taky někdy uváděna jako průteplivost. Stejně tak reflektance je odrazivost, a absortance je pohltivost. Jo? My jsme e, teda při posledních úpravách skript přešli z těch českých názvů na ty anglické. Jo? Takže teď to ART odpovídá tomu, co je v anglických učebnicích, jo? Prostě protože je hezčí se transmitovat než proteplovat. Tak, jo, takže z tohoto pohledu, ale kdybyste někde se to tam mohlo ještě zůstat z, z, jako staru. tak jenom na to upozorňuju. jo. Takže tady to zrovna vidíte, že tady mám nějaký překlep, že to tečko mě uteklo. Tak, takže když to takhle funguje, tak vlastně ta rovnice je jasná, Q se rovná QR plus QA plus QT, když to podělím tím Q, tak mě vyjde jedna lomeno to a já vlastně můžu ty veličiny a lomeno Q nazvat velké A, velké R a velké T a součet A plus R plus T se rovná jedné, ten první Kirchhoffův zákon a teď se podíváme na nějaké ty zvláštní případy. Tak rozhodně platí, že nikdy nemůžou být všechny tři rovny jedné, ani dvě nemůžou být rovny jedné, to znamená, protože vždycky je tam součet jenom jednička. Takže v zásadě platí, když je A rovno jedné, tak se jedná o dokonalé černé těleso. To znamená všechno to, jo, prostě jako dokonalé černé těleso si můžete představit jako černou díru, že jo, prostě všechno tam spadne a nic z toho nevyleze, jo, prostě. Takže, a, jo, a z toho plíne, že R a T jsou rovny nule. Jo? Pak máme rko. Dokonale bílé těleso, to znamená dokonalé, dokonalý odražeč. Jo? To už se hůř představuje, no tak bral bych to jako nějaký super zrcadlo, jo? Prostě, jo? ale asi fyzikálně se to nedá úplně se strojit, Ale dokonale bílé těleso, připomínám, že černé těleso a bílé těleso nemá nic společného s barvama. Jo? To jenom připomínám, že to je prostě jenom názvo Takže R si můžete představit jako černou díru, která klidně může být bílá. Jo? A bílé těleso je něco, co může být třeba zelené, ale dokonale to odráží. Že jo? Prostě, jo? Takže to je to. A poslední je těleso, které je dokonale průteplivé. Co je dokonale průteplivé, to si můžete představit, že je zrovna vzduch kolem nás. Jo? To znamená vzduch. dvouatomové plyny jsou dokonale průteplivé. Takže vzduch je dokonale průteplivý a bohužel ta potvora CO2 zrovna není, že, jo? To, že právě to znamená ty tři atomové plyny, jako je kysličník uhličitý, průteplý nejsou a dělá nám to ten problém s tím skleníkovým efektem, že Prostě, jo? to znamená, to právě, stačí jeden atom navíc a už je v tom, už je to blbý. Jo? Takže vzduch je příklad, co, samozřejmě ještě v dokonale průteplivé těleso může být v některých případech sklo nebo nějaká slída a podobně. Jako, jo? Tak, takže první Kirchhoffův zákon máme, tady je to napsaný, že vlastně tak toto to nějak může být. A teď je otázka, jak realizovat to dokonale černé těleso. Jo? Tak zaprvé by někdo se mohl zeptat, na co potřebuji realizovat dokonale černé těleso. No, potřebuju, abych mohl kalibrovat termovizí nebo nějaké ty bezkontaktní teploměry. Jo? Takže toto je kalibrátor, na kalibraci bezkontaktních teploměrů nebo termovizí a jmenuje se to Černé těleso a vlastně vidíte, že je to takováhle díra. Jo, takže černou díru si koupíte za nějakých 80 až 150 tisíc a je to vlastně realizováno takto. Je to vlastně nějaký o, jakoby otvor, vevnitř je buď takový šestiúhelník, nebo kruh nebo takové úzké těleso. Což by asi nebylo tak drahé, ale ono je to drahé tím, že tady to těleso celé musí mít konstantní teplotu, aby to fungovalo. Takže tam musí být nějaké peltiéry nebo nějaký chladicí systém, který udržuje konstantní povrch těch stěn, nesmí tam být sebe menší rozdíl v teplotě, když je to slouží to ke kalibraci. Jo? Takže toto je příklad realizace černého tělesa. Jako, jo, prostě, jo? Takže rozhodně jo, tady ta tabule není černé těleso, jo? nebo že by si mohl něco kalibrovat a podobně. Takže jedině přes ten otvor, samozřejmě v nějakém zjednodušeném případě, kdybyste si udělali nějakou černou krabičku s, malou, s malým otvorem, tak by to asi třeba pro nějakou kalibraci vašeho eh, teploměru, který si koupíte u dla prostě stačilo jako jo. Tak. Plankův zákon. Samozřejmě Plankův zákon všichni zdáte, protože máte fyziku, že zkoušku, takže takže víte, co je Plankův zákon a e, víte, že e, z hlediska zkoušky po vás rozhodně napsání Planková zákona nebudu chtít, že v podstatě stačí vědět, že to E0 lambda, takže to je zářivost, a to nula, to už jsme si vysvětlovali před těmi 14 dny, že znamená černé těleso. Tak jo, ten kroužek, ta nula znamená černé těleso. Takže zářivost černého tělesa e, vlastně pro, to, pro tu danou vlnovou délku je daná tím plankovým zákonem. A mě zajímá akorát vidět, že je to funkce lambdy, to znamená vlnové délky a teploty v kelvínech. Jo, připomínám, že záření je vždycky spojeno s teplotou v kelvínech. A kdybyste ten, tu rovnici vykreslili, tak vám vyjde tady tenhle obrázek. Jo? Takže na ose Y je to E0 lambda a na ose X je to lambda. Jo, Takže já říkám, vzorec tady máte, konstalita tady máte, takže kdybyste je potřebovali, tak si to najdete. A jsem to tady ne, nakonec nedal, nedal jsem to tady, no. Takže škoda, ale v případě samozřejmě mám to naprogramovaný v Matlabu, takže se to dá prostě použít, kdyby to jste to potřebovali. No, takže Plankův zákon nám vlastně říká, jak září to černé, dokonale černé těleso v závislosti na vlnové délce. Já možná to tady přece jenom namaluju, abych zdůraznil, že abyste se při tom malování, když to budete třeba ústní zkoušky mě vysvětlovat, tak abyste to malovali trošku rozumněji. To znamená, tady je to E0 s lambda. Vždycky prostě... Ten vrchol je takto a tady to takhle pomalu klesá. Není to symetrické, není to nějaká gausovka. Jo? Prostě, takže vlastně. A čím ta teplota v těch kelvínech je vyšší, tím je ten hrbol větší a je víc vlevo. Jo? Takže slunko bude nejvíc nalevo a nahoře, a e, nějaký, ně, ně, nějaký kus ledu na zemním bude někde zase tady. jako. Jo. Takže to je dokonalé černé těleso. Protože samozřejmě nemáme černé tělesa, mám tady červené, prostě bílou košili a já nevím, cokoliv různého, takže mám takzvané šedá tělesa. Takže vlastně ty šedá tělesa jsou vždycky o něco mí než to černé, že jo? Prostě. Jo, takže to je ta modrá. Ve skutečnosti, pokud bude, bude o nějaký reálný materiál, tak ono to nebude hladká křivka, bude to tak nějak jako kolem té křivky tak roztřepaný, jo? jak je tam na, jak je to tam e, napsáno nebo nakresleno světle, ze e, no světle, spíš tmavě zeleně, jako, jo? takže protože ten materiál má různé vlastnosti při různých e, vlnových délkách, jo? prostě. No a pak tam mám nějaké ty selektivní záříči, o tom jsme se bavili, nějaké ty ukazovátka laserová nebo nějaké přesné, laserové záříče, jako jo, prostě ty jsou jenom takováhle čárka, že jo, prostě, jo? Není, nepokrývají celou vlnovou délku, jo? Ono je to poměrně podstatné, protože za chvíli si budeme něco vykládat o termovizích, že a vlastně já podle toho, na co chci kterou termovizi použít, tak musím právě znát ty vlnové délky. Tak, a jdeme na další zákon. Takže jsme měli první Kirchhoffův, Plankův. a teď jdeme na vínu v posunovací zákon. A vínu v posunovací zákon říká to, co jsem už vlastně naznačil, že ta křivka toho planková zákona se posouvá s rostoucí teplotou doleva a nahoru. Takže když vlastně napíšete teplotu krát lambda, při které je ta, ta křivka maximální, tak je to stále konstantní. To znamená, eh, vysoká teplota, nižší lambda, maximální. Jo? A v, jo, takže pro, takhle nám to vlastně padá, jo? to znamená, pro nižší teplotu to bude takto. Jo? To znamená, jak to tam máte namalováno. Jo? Je to, všechny ty křivky jsou pro dokonale černé těleso. Jo? Hodnota té konstanty je tam uvedená, ale k ničemu nepotřebujete. Podstatné je chápat, že čím mám vyšší teplotu, tak ta křivka je nalevo, čím mám nižší teplotu, je křivka napravo. To znamená, mám, když budu řešit záření někde v ocelárně nebo ve slévárně, kde mám teploty kolem 1500 C, tak se budu pohybovat v krátkovlném záření a když budu řešit prostě e, iglu, tak jsou k dlouhovlném záření, jo? z hlediska tepla. Jo? Prostě nezaměňovat to s nějakým radiovým signálem a podobně, to nás nezajímá. Jsme stejně tady u toho záření. Takže v posunovací zákon lambda max krát teplota v kelvínech je stále konstantní. Jo? A nakreslit tady tenhle obrázek. Tak, no a dostáváme se k zákonu, který už známe. Je to Štefan-Boltzmanův zákon a štefan Boltzmannův zákon vlastně je integrací Plankova zákona. To znamená, prostě Štefan s Boltzmannem vzali ten Plankův zákon a zintegrovali to pro lambda od nuly do nekonečna. Jo? To znamená, když se na ten graf podíváme, tak toto je Plankův zákon. Já to smažu, ať tady máme, nemáme ty čáry dvě, protože to byl se jen zapamatoval špatně takže opakuju, namaluju. Takže toto je Planckův zákon. Jo? Toto mě stačí, když budete u zkoušky umět namalovat. A když se zeptám, a teď mě v tom grafu vysvětlete Štefan Boltzmannův zákon, tak uděláte, toto je Štefan Boltzmannův zákon, to znamená ta plocha. Jo? Jo? Takže Štefan Boltzmannův zákon je zintegrovaný Planckův zákon a e, vlastně je to E0 se rovná, sigma 0 krát teplota v kelvínech na čtvrtou. Jo? Takže Štefan Boltzmannův zákon už známe, dokonce už si všichni pamatují tu Stefan Boltzmannovu konstantu, protože je to ta postupka 5, 6, 7 krát 10 na méně 8. Ještě jednou připadám. 5, 6, 7, 8. Tak, jo, takže Štefan Boltzmannova konstanta, velice mrňavé Číslo na minus osmou, teploty jsou naopak v Kelvínech a na čtvrtou. Jo? A když to máte nakreslit, tak vyšrafuju plochu, protože opravdu je to integrace Plankova zákona. Tak, a samozřejmě, my jsme si řekli, že tady to h co spočítá ten Stefan-Boltzmannův zákon, tak je to, co letí tím prostředím, ale nás my jsme strojaři, nás zajímá ne to, co letí, ale to, co to udělá, až to dopadne, že jo, prostě. Takže to, co to udělá, až to dopadne, tak vlastně je to to Q0, ten, ta hustota tepelného toku a když to přenásobím plochou, tak získám to velké Q, že jo, prostě ten tepelný tok, který vlastně, s kterým se ohřívá, řekněme tady, ta budova B2, nebo která to je, jo. Ale protože ta budova B2, kterou tady víte na tom obrázku z termovize, vlastně není dokonale černé těleso, tak tam vlastně musím přidat nějakou korekci na to, že je to šedé těleso. A to dělá ta emisivita. Takže vlastně finální vzorec pro výpočet Q s tečkou je, to píšu stejně, je ta emisivita. Stefan Boltzmannova konstanta, výstámhle, plocha, na kterou to září a teplota v kelvinech na čtvrtou. A ta emisivita nabývá hodnot od nuly do jedné a my víme, co je nula, to je dokonale bílé těleso, už jsme si ho definovali u toho Kirchhoffova zákona a jednička je dokonale černé těleso, což jsme si taky definovali. Jo? Takže vlastně máme interval od nuly do jedné pro tu emisivitu. A samozřejmě určování té emisivity je docela problém, protože vlastně, když si koupíte termovizi i za milion nebo i za dva, tak pořád tam na menu musíte to, tu emisivitu nastavit a podle toho, jestli tam nastavíte 0,1 nebo 0,9, tak vám vyjde výsledek. Že jo? Takže musíte znát tu emisivitu těch materiálů, protože vidíte, že to tak úplně jednoduché není, že třeba tady, přestože je to termovize, tak se vám tady A1 odráží prostě na tu budovu, že jo? Prostě, takže platí to, co jsme si řekli, že nemusí být jenom stín světelný, tak jak znáte, ale i tepelný. teplný. Ty zákony platí podobně i pro teplo. Tak, Takže tady máte hodnoty emisivity pro některé materiály. Vzal jsem to z nějaké e, právě příručky k termovizi, takže vlastně je to poměrně velká příruška, že jsem tady vzal jenom takové ty známy. No vidíte, že není hliník jako hliník, protože záleží samozřejmě na úpravě. Není měď jako měď není ocel jako ocel, protože pokud mám ocel, kterou obrousím čerstvě na brusce nebo mám to čerstvě nějak jemně ofrézováno, tak je to lesklé že jo? a pak mám ocel, která prostě byla půl roku někde tady venku a orezla, že jo? tak prostě ta emisivita je úplně jiná. Že jo? Jo? U těch cihel a ustávavních materiálů je to většinou tak něco nad těch 0,9, prostě s výjimkou nějakých těch lesklých, vypálených cihel, třeba tady té šamotové prostě, jo, a podobně. Takže je to poměrně komplikované, jo. Tady zrovna se přidal právě termovizní obrázek. Na tom obrázku s tou termovizí vidíte vlastně kus ocelové desky, která má stejnou teplotu. Opravdu to bylo celý strčený do pece a nahřátý na stejnou teplotu. Akorát, že třetina byla toho povrchu nebyla upravena vůbec, třetina byla opravdu vybroušena do leskla a třetina natřena černou barvou. A tady se na to podíváte termovizí, tak vám to vlastně ukazuje, že každá má jinou teplotu, což není pravda. Jo, takže vlastně jenom, abyste si uvědomili, že termovize neukazuje teplotu, protože ona žádnou teplotu není schopná měřit. Ona ukazuje tepelný tok, který vlastně ten daný kus toho materiálu vyzařuje a pokud tam zadám špatnou emisivitu, tak vlastně mě to přepočítá na tu teplotu špatně. Jo? Tak a protože zákonu není nikdy dost, takže ještě druhý Kirchhoffův zákon, a ten je úplně jednoduchý, protože vezmu to odzadu. Druhý Kirchhoffův zákon říká, že emisivita se rovná absorptanci. Jo? Ale jinak si to teda ještě přečteme. To znamená, pojem dokonale černé těleso se používá jak pro tělesa dokonale pohlcující záření, to jsme si říkali, že jo, pohlí to dokonale, tak pro tělesa dokonale vyzařující, ne odrážející, pozor, ale vyzařující. Takže Slunko je ve své podstatě černé těleso, jo? takže po, jo? protože je to dokonalý zářič není to dokonalý odrazgeç, protože zkuste, když budete svítit laserem do slunka, tak on se vám zpátky nevrátí, že je celkem logický, protože to slunko vlastně, to záření toho slunka nic ho přebije, že jo? Takže proto platí ten druhý Kirchhoffův zákon, že vlastně do, černé těleso může být i dokonal, nebo je i dokonalým záříčem. Jo? Takže máme v tepelné rovnováze a proto platí to ta emisivita se rovná absorptanci. slunce je téměř dokonalý zářič a zároveň je dokonalé záření. To znamená, nic, když tam něco pošlete, tak se vám nic nevrátí. Tak, takže máme všechny zákony, tím jsme jako probrali zákony a teď teda konečně něco, podle čeho se dají počítat příklady. A máme tady takový typický příklad, který by se vám mohl hodit. To znamená, mám nějakou teplou stěnu, tu fialovou nalevo. Jo, může to být třeba nějaká stěna kotle nebo jo, něčeho, co má vyšší teplotu. A proti ní mám nějakou druhou stěnu. Například stěnu nějaké budovy, ve které je ten kotel. Že jo. Takže teplou stěnu. Studenou stěnu. Jo? Teplá stěna má teplotu T1, je vyšší, ta má nižší teplotu. Tady mám nějakou emisivitu 1, tady mám nějakou emisivitu 2. A samozřejmě, protože ty stěny jsou paralelní, tak nás nebude zajímat plocha. Jo? A e, z pohledu vlastně té transmisivity nebo podobně, to prostředí mezi tím budeme brát, že je dokonale pruteplivé, to znamená, bude tam vákuum nebo nějaký dvouatomový plyn. A teď, když se na to podíváme, tak logicky to teplejší vyzařuje. A vyzařuje nějakou tu energii na to chladnější. Část té energie se pohltí v té stěně a část se zase odrazí, že? A zase dopadne na tu teplejší stěnu a zase část se pohltí a část se odrazí, že jo? Takže vlastně takhle to tam nějak lítá. Ale je dobré si uvědomit, že samozřejmě září i ta studená stěna proti té teplé. To znamená vlastně ta studená taky vyzáří naproti. Tady zase část se pohltí, část se odrazí a takhle. Jo? No a je to sice pěkné, že jo, že to tam takhle lítá, ale nás nezajímá, jak to tam lítá. Nás zajímá, kolik tepla přešlo o Prostě nějaký takovýhle obyčejný číslo, že jo? Prostě jak se se vlastně kolik tepla přešlo z toho kotle na tu stěnu. Takže já to musím nějak spočítat. A tady je raznačeno, jak se to dá spočítat. Že jo? Samozřejmě to, co to září, je dáný tou zářivostí, to znamená emisivita, protože to nejsou černá tělesa, takže emisivita Stefan Boltzmannova konstanta teplota v kelvínech na čtvrtou a to tež pro tu modrou stěnu. Jo? A takhle to můžu napsat. Samozřejmě nemá cenu asi řešit víc než jeden odraz. Jo? To znamená... Jo? Jo, to znamená takhle a zpátky. Pak už ta energie, která se bude přenášet, už bude tak malá, že ji můžu zanedbat. Takže tady uděláme jenom vlastně ten jeden odraz a napíšeme to takhle, to rozepíšeme jo? a podobně to napíšeme pro tu modrou a když to celé sečtem, tak nám výjde tady tenhle, tato energie, která se vyměnila mezi jedničkou a dvojkou a vlastně vidíte, že já bych vlastně tu energii, nebo to kvěčko, co mě zajímá, ale já jsem tady možná měl napsat radši to malé kvě, protože jsem řekl, že povrch velikostí těch stěn se nebudeme zabývat, takže malé kvě. A to malé kvě, které se vymění mezi tou stěnou 1 a 2, a to je, co nás jako strojaře zajímá, je vždycky závislé na Stefan Boltzmannově konstantně, na emisivitě, ale ta emisivita se musí nějak skorigovat, protože do toho vstupuje jak ta jednička, tak ta dvojka. Takže tady tomu epsilon 1, 2 budeme říkat vzájemná emisivita. Jo? Je to prostě v podstatě nějaká, nějaký vztah, který vyjadřuje vzájemnou emisivitu těch dvou povrchů. No a pak samozřejmě to, co vyzáří ten teplejší minus to, co vyzáří ten chladnější. No? A ta emisivita 1, 2, tu jsme si vlastně před chvílí odvodili vlastně z těch, jak to tady lítalo mezi sebou, to znamená, máme tady vztah a ta vzájemná emisivita je 1 lomeno, 1 lomeno epsilon 1 plus 1 lomeno epsilon 2 minus 1. Jo, a kdybych chtěl spočítat velké Q1-2, tak by to bylo jednoduché, to by bylo S krát q 1 protože tady ten povrch obojího je stejný, obou těch stěn. Jo? Vždycky se tam dosazuje jenom ta jedna stěna, ne, aby tam někdo dosadil povrch obou stěn dohromady, jo? prostě jenom jedna stěna. Tak, zase. My si ukážeme ještě jeden způsob, možná i na cvičení, jak ten k tomuhle vzorci dojít, takže ten si ještě ukážeme. Jenom bych chtěl říct, že v obou případech je to poměrně problém si ty vztahy třeba zapamatovat, takže pokud byste zase v praxi už si nemohli vzpomenout, jak tady to s těma emisivitama je, tak když se strčíte emisivitu toho teplejšího, tak ten výsledek bude hodně dobrý. Jo, nebude přesný, ale bude hodně se blížit tomu správnému výsledku. Takže když nevím, tak tam dám tu emisivitu toho teplejšího. Jo? Vždycky. Ne nikdy toho chladnějšího. Jo? Prostě je ta, jo? vždycky toho teplejšího tělesa. A ještě jednou bych připomněl nejčastější chybu posledních let se to nějak mezi studenty šíří víc než covid a to, že místo T1 na čtvrtou minus T2 na čtvrtou se začne používat delta T na čtvrtou. To znamená, prvně se to odečte a pak se to umocňuje. Jo? To Pozor na to, toto není toto. Že jo? To víte z matematiky, když se nad tím zamyslíte, že to opravdu nefunguje. Takže... Musíte napřed umocnit na čtvrtou a pak odečítat. Jo? Žádné delta T. Jo? Prostě. Není to ani konvekce, ani vedení. Tak, no a teď prostě, když mám tady tu stěnu třeba toho kotle, jak jsem říkal, a tady třeba mám tu stěnu té budovy a třeba tady chodí po nějaké lávce lidí že? a když tam jdou, tak jim je nepříjemně, protože na ně září ten kotel a vlastně tam nemůžou ani projít. Jo? Opravdu se to stává třeba někde v hutích, prostě když jdete blízko nějaké té pece nebo něco, tak tam je prostě na vás to tak září, že to prostě bez nějakého oblečení radiačního nedáte. Takže jak to řešit? Jo? Prostě. No, jednoduchá cesta, dám tam takzvaný radiační štít. To znamená, když tady do prostředka dáte jakýkoliv materiál, vůbec to nemusí být tlustý, to znamená opravdu, když tam dáte tenkou folii, tak vlastně dokážete snížit to záření, protože ono to bude lítat takto a takto. To znamená snížit, protože když tam dáte ten štít, tak to nemůžete odstranit, že je to záření, protože ono, on se ten štít bude postupně nahřívat a bude samozřejmě taky zářit. Že jo, prostě, jo? Takže pozor na to, ten štít neodstraní to záření, ale sníží výstadle rovnice, zase nemá cenu si je učit, ale jenom vědět, že teda ty štíty a teď teda vaše úvaha praktická, ten štít by měl být z lesklého materiálu nebo z černého materiálu čeho se dělají odražeče, vlastně štíty, že jo? když chcete někde vždycky z lesklého, že jo? prostě když chcete zamránit záření, přenosu teplem záření, tak jo, takže nejlepší nějaký alobal, jo, nějaký hliníkový závěs, jo, opravdu, jo, prostě nezáleží vůbec na tom materiálu, záleží na té emisivitě, kterou tady máte, to znamená, musí být ta emisivita co nejnižší. Čím tady bude nižší číslo, tady na tom povrchu, tím lepší, takže nějaký, nějaká folie je prostě alobalová, jo, prostě super leská. Jo? A čím těž, pokud to nestačí jeden, tak když tady dám dva, tři, čtyři, můžu snižovat. Jo? Prostě, jo? Zase je dobré si to uvědomit, že je to potřeba řešit, třeba když budete řešit nějakou družicí nebo kosmickou loď, prostě tam pro maska někde počítat, jo? tak to přehřívání od toho slunka je docela problém, takže právě těmi štíty se to dá vyřešit. Tak a podíváme se na druhý případ, který asi v technické praxi bude častější a to, že máte nějaké teplejší těleso obklopené chladnějším tělesem. Typická situace má místo zavní kamna, že jo, prostě. Takže to je, to červené jsou ty kamna a okolo mám tu modrou chladnou místnost. Jako, jo? Podobný vztah platí i pro ten případ druhý, kdy mám vlastně chladnou, chladnou místnost nebo obálku a jedna stěna je teplejší. Ale ta stěna musí být jakoby propuklá dovnitř toho chladného nebo minimálně rovná, nesmí být opačně. Jo? To znamená, tady ten, toto musí být takhle nahoru a ne takhle dolů. Jo? A v tom případě vidíte, že samozřejmě tenhle vzorec, který tady máme, je furt bezvadný. Jo? Ale teď je, teď je problém, že když chci spočítat to Q, velké q 12 tak už mám dvě plochy. Mám tu červenou a modrou plochu. Takže kterou plochu dosadím do tohoto vztahu, platí to, co jsem řekl, vždycky plochu toho teplejšího. Takže sem platí s1. To znamená červená. A jak je to s tou vzájemnou emisivitou? Protože tady samozřejmě u té povrchu taky, že to červené a modré má různé epsilon, takže bych mohl použít toto, ale tady tenhle vzorec nezachycuje tu velikost těch ploch. Takže ten vzorec pro ty rozdílné plochy, je stejný, akorát, že tady bude S1 lomeno S2. Jo? Přičemž to S1 je zase to teplejší. Jo? Takže vlastně vidíte, že i pro tady tu častější případ, to znamená teple ve studeném, platí víceméně totež z hlediska výpočtu a je to relativně snadno zapamatovatelné. No a můžeme jít do extrému, že se nám ta to, ty kamna zmenší. Jo? Jo, zmenšili se nám třeba v tu klasickou Edisonovu žárovku, jo? prostě jo, zakázanou. Jo? Ale teď už zase si to budete aspoň lepší plánovat, protože vlastně když to zakázali tomu říkat žárovka, říká se tomu teď teplná koule. Takže opravdu tady to černé malé je teplná koule. Pokud ten povrch S1 toho teplejšího je výrazně menší než to S1, tak to vlastně můžete všechno, to S2 vlastně a epsilon 2 můžete zanedbat. Jo, vidíte, že vlastně v tom případě tam rovnou můžete vrazit to epsilon 1. Takže já v zásadě vám říkám to, že v praxi asi nejčastěji, když budete něco rychle spočítat, tak vystačíte s tím, že budete počítat jenom s tím, s tou emisivitou a povrchem toho záříče toho, co má vysokou teplotu, tu místnost nebo tu obálku chladnější zanedbáte, vystali tenhle případ. Jo? Takže takhle jsme si to probrali jednotlivě. No a teď je dobré si uvědomit, že všechno to, co jsme si vysvětlili, je sice pěkné, ale ta realita životní je mnohem složitější, protože si uvědomte, že vlastně vy máte třeba nějaký odlítek, prostě třeba blok motorů nebo něco rozhavený, vytáhnete prostě z nějaké, z nějaké, formy a teď je to v nějaké místnosti, kde máte jo, slévárně, kde jsou jednotlivé stroje, lidí a všechno a všechno vlastně na sebe září, vlastně jsou to prostorová tělesa, které a, jo, a lítá tam ty tepelné záření doleva, doprava, takže to, na to tady tyhle jednoduché úvahy samozřejmě neplatí. Jo? Dá se to všechno spočítat a je to tady nějak naznačeno, že se to vlastně dá spočítat, že vlastně ty jednotlivé povrchy rozdělí na nějaké elementární plochy a řeším opravdu takzvané úhlové faktory, tady ty FK, a řeším, jak to mezi sebou září. Je to poměrně komplikované a i numericky jsou na to speciální softwary, protože ono není to jako složité vzorce, ale spíš je to člověk, že se musí ten povrch rozdělit na nějaké, jakoby, řekněme, plošky a pro každou plošku to napočítat, sesumovat a podobně. Jo, takže pokud chceme řešit záření, tak ve složitých sestavách, příklad interiér vozidla, typický příklad, kde teda dneska je potřeba optimalizovat ten vnitřní komfort, protože Samozřejmě dřív nebylo problém, že prostě v autě se topilo bez problémů, ten spalovací motor měl co s čím topit, že jo? dneska, když mám elektromobil, tak přece jenom musím hospodařit, takže se e, přechází z vytápění kabiny na vytápění posádky, to znamená snaha je co nejvíc ohřát ty lidi, aniž by ohříval to okolí, že jo? to znamená vyhřívaná sedadla, e, nějaké panely radiační, nahřívaný volant, jo? prostě a podobně, že jo? takže proto se rozvíjí tady i ty softwary na to řešení tady toho záření. Takže to tady berte jenom jako informaci. Kdybyste se je potřebovali zabývat v rámci bakalářské, diplomky důkladněji, tak je potřeba si k tomu vzít patříčnou učebnici a e, tohle si dostudovat. Jo? Jo, takže tady právě vidíte ten případ, že když mám nějaké takovéhle. E, Řekněme, jeskyní nebo nějakou dutinu, tak vlastně vidíte, jak vlastně to navzájem ty povrchy různě září a že je to potřeba vlastně. No ale samozřejmě logicky platí zákony zachování energie, takže platí pravidlo součtu a vzájemnosti a tak dále. Jo? Takže to jenom tady si proberme jako jednu úvahu a teď se podíváme na to, jak se to řeší v takových jednodušších případech které se dají nějak jako opravdu třeba zjednodušit na více těch rovných ploch a podobně. Zase se vychází z úvahy s analogií elektri s elektrickým proudem, to znamená víceméně s omovým zákonem. To znamená, zase se zavede vlastně, zavedou odpory, akorát abych simuloval záření dvou povrchů navzájem, tak nevystačím s jedním odporem. Někoho by mohlo napadnout, že tam vrazím jeden odpor a bude to. Jo? Prostě to nejde. Jde to vždycky nahradit jenom těmi třemi odpory, jak vidíte tady na tomto obrázku. To znamená, i tento případ se dá nahradit těmi třemi odpory. A vidíte, že když to nahradím těmi třemi odpory, tady tím prvním, druhým a třetím, a za to F1,2, za ten úhlový faktor dosadím jedničku, tak vám vyjde ten původní vztah, který jsme si tam odvodili. To znamená, vlastně tenhle vzorec je plně ekvivalentní tomu, co už jsme si ukázali. Takže přes ty odpory lze dojít prakticky ke stejným výsledkům a máme to tady kousek dál ukázáno. Takže tady vlastně vidíte, že ty dvě paralelní stěny, plocha S, což je tady tenhle případ, tak ta plocha S1 rovná se S2 rovná se S, uhlový faktor je jednička a vidíte, že po úpravě nám ten vztah s těmi odpory zase přejde do, ten, do toho vztahu, který jsme tady před chvílí měli. Jo? Nebo to těleso obklopené okolním tělesem zase F1,2 je rovno jedné ten uhlový faktor a vidíte, že nám to přešlo zase tady do, ten, do tohoto vzorce. Jo? A ten vztah pro ten radiační štít, který jsme tam měli uvedený, opět se dá vlastně tady z té analogie s těmi odpory. Akorát připomínám, že tady budou raz, dva, tři odpory k tomu štítu a zase tři odpory od toho štítu napravo. Jo? Takže máte dva, tady vysvětlené dva přístupy. Jeden takový konzervativní bez těch odporů a jeden s těmi odpory je na vás, který si vyberete z pohledu toho, co, co vám připadá jasnější. Jo? Samozřejmě v okamžiku, když mám nějaké komplikovanější těleso, například tady nějakou trouhelníkovou komoru, tak už potom samozřejmě to F1,2 není rovno jedné a už se to musí nahrazovat nějakou odporovou sítí. Takže to už jsme zase mimo to, co se zkouší a co bude, dostáváte příklady. Jo? Takže to jenom, abyste si uvědomili, že to záření je mnohem složitější a že ta analogie s tím vedením toho elektrického proudu a s těmi odpory není špatná. Jo? jo? takže to vše tady na to navazuje. No a teď se dostáváme k poslední věci, kterou zkouším a kterou je dobré pochopit, a to je skleníkový efekt. Proč je to potřeba pochopit? Protože kdo jiný by uměl mít, umět doma vysvětlit babičce skleníkový efekt než vy. Jo? Protože samozřejmě je to věc, o které se teď pořád mluví, že jo, prostě globální oteplování a tak dále, ale prostě pokud tomu nerozumím, tak jak můžu hledat řešení, že jo. Takže skleníkový efekt, tak jak ho známe od odjakživa, se používá ve skleníku pro pěstování zeleniny, proto je to skleníkový efekt, že jo, prostě. Takže je to užitečná věc. Takže co? Takže já mám skleník, který má obyčejné sklo, takové to nejlevnější sklo, které se vyrábí na těch tabulkách a na zemi mám hlávky salátu jo? a svítí mě na to slunko. Takže jak to je? Slunko je těleso, které má vysokou teplotu, řekněme 7000 Kelvinů, takže, je to za, takže má tady tu fialovou křivku toho plankova zákona hodně vysokou a hodně vlevo. No, to znamená, eh, skleníkový efekt nám říká, nebo teda Plankův zákon nám říká, že slunko je teplé, tady je lambda, že tady je, je lambda, takže jsme tady ze slunkem někde takto. No a to záření, které vyzařuje ten salát, salát je asi jaký studený, že jo, prostě, takže to bude asi nízké teploty, takže ten salát září takto. No? Tak, no a teď k tomu musím přidat tu transmitivitu toho obyčejného skla v závislosti na lambda. A to obyčejné sklo prostě propouští krátkovlné záření a dlouhovlné záření nepropouští. Jo? Takže obyčejné sklo má tady tuto vlastnost, že prostě pro ty krátké vlny má téčko rovno jedné a pro dlouhé vlny má, řekněme, desetinu nebo dvě desetiny. Takže jak to funguje? To slunko valí prostě na zem, dopadne na tu tabulku toho skleníku a protože ta tabulka toho skleníku je proto teplé sluneční záření úplně propustná, tak vlítne dovnitř, dopadne na ten salát, Jo? Ten salát zahřeje a ten salát, ten lupen, je pořád, když je zahřátý, tak je furt studený, takže vyzáří, dlouhovlné záření, které dopadne na tu tabulku toho skla zevnitř, ale protože tam ta sklo je vlastně nepropustné, tak se odrazí zpátky dovnitř a vlastně už tam to, tepelné záření jenom lítá vevnitř a nemůže utéct z toho skleníku. Jo? Je to něco jako goretexová folie, je to sklo, že jo? prostě propouští, goretexová folie propouští vlhkost na jednu stranu, tady vlastně obyčejná tabulka vlastně propouští jenom krátkovlné záření dovnitř a to dlouho plně nepustí ven. Že jo? Takže takhle funguje skleník, čistě triviální řešení. Že jo? Všichni to známe nejen bohužel u skleníku, ale když prostě jste doma panelákovém bytě, máte tam okna, že jo, prostě obyčejná, že tak vám v létě tam svítí slunko, všechno teplo pronikne dovnitř a žádné teplo nepronikne, to záření nepronikne ven, že to znamená, když vám to slunko dopadne dovnitř, odrazí se od podlahy, tak už je od, tak už vlastně to od tepelné záření nižší teploty a už se ven z té místnosti nedostane. Proto se vám přehřívají místnosti, nebo když máte půdní ve stavbu a tak dále. Jedinou cestou, jak odstranit třeba tady to škodlivé záření, třeba v bytech, v půdních ve stavbách, je jak? Nepustí to slunko rovnitř, to znamená dát venkovní žaluzie nebo to sklo pokovit zvenku. Jo? to znamená, aby vlastně se to e, nemělo tu jedničku tady. Jo? Takže to je skleníkový efekt. Jo? No a teď, jak, jak to souvisí s skleníkovým efektem e, země koule? No V zásadě velice jednoduše. Prostě e, tři atomové plyny se chovají stejně, jak to obyčejné sklo. To znamená H2O, CO2, N2O, rajský plyn nebo ozon, prostě se chovají, jako sklená tabulka. To znamená, vlastně vám dopadne to solární záření na Zemi, protože ho to bez problému propustilo, protože tam je ta tečko jednička. Od té, ta Země už je ale chladnější, takže vyzáří vlastně na, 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 na dlouhovlných frekvencích, No a tohle teplo už ven do, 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 do kosmu neunikne, protože ho zarazí tady ten mrak toho H2O, nebo tady ten mrak CO2, nebo tady ten mrak CH4 metanu, kterou vyprodukuje třeba nějaká bažina nebo něco, nebo stádo krav, jo, to je jedno. Takže v podstatě, jo, takže princip je stejný jak u toho normálního skleníku, akorát, že skleněná tabulka je nahrazena těmi, více atomovými plyny. Jo? Z hlediska toho kreslení, když se na to podíváte, tak vidíte, že u toho skla je tady to zvlnění takové menší, u té atmosféry je to zvlnění takové větší, protože samozřejmě každý ten plyn se chová trošku jinak. Jo? Prostě a není úplně se nedá říct, že prostě CO2 je třeba nejhorší skleníkový plyn, že nepropustí vůbec nic, že má transmisitu takovou, prostě není to tak, že jo? prostě, takže vždycky záleží na těch vlnových délkách. Jo, takže princip je je jasný. Jo? Doufám, že teda už dokážete vysvětlit, takže vlastně je to kombinace Plankův zákon a v posunovací zákon a první Kirchhoffův zákon, dá se říct z hlediska té transmisivity, musíte to takhle zkombinovat, ale na tomto grafu je to podle mě teda jasné. No a další věc, kterou je dobré si uvědomit, že z, z rozměru slunka a země a tak dále se dá vypočítat takzvaná sluneční konstanta. Jo? Zase je to hodnota, kterou by každý inženýr měl asi vědět, jo? to znamená, v ideálním případě slunko posílá na zemský povrch 1369 W na každý metr čtvereční, samozřejmě kam svítí v té dané chvíli. Že jo? Prostě, jo? Takže e, přibližně 1300. Samozřejmě, zase tam mám prostě ty ztráty po cestě, tu atmosféru, mraky a tak dále, že jo, prostě a jiné odrazy, takže obecně dobře si pamatovat, že to záření, které přibližně dopadá na ten metr čtvereční té země, je kolem tisícovky, jo, takže z metru čtverečního, kdybych měl ideální fotovoltaický panel, tak bych v pravé poledne e, v létě vyrobil tisíc wattů z, z jednoho metru čtverečního. O, ovšem fotovoltaický panel má účinnost 20 takže z jednoho metru čtverečního vyrobím 200 W. A protože poledne mám jenom chvílu, tak, za ten, tak většinou vyrobím méně než 200 W. Takže jenom aby takhle ta úvaha, kolik vlastně vyrobíme z těch fotovoltaických panelů z metru čtverečního, je potřeba brát jo, tady tuto úvahu. A v noci to vyrobí vůbec nic. Jo? Prostě. Takže to vidíme tady. Jo, prostě jak to vlastně vypadá, že tady nám vstupuje ta solární konstanta těch 1365 a tady vlastně máme na spodu to, co k nám teda dorazí. Samozřejmě, když to sesumuju prostě přes celou země kouli, tak to vypadá docela slušně, jo, těch, tisíc, teda těch 80 tisíc, 180 tisíc teravatů, ale jak jsme si řekli, je otázka samozřejmě toho využitelnosti. Tak, Jo, takže tady vlastně vidíme, že na ten metr čtvereční nám za ten rok dopadne něco mezi jedním a šestý megawatt hodinama. Tak, tady vidíme, jak je to teda v České republice, nebo teda když za, nebo řekněme i v Čechách a na Moravě, aby jsme byli e, správně, takže vidíme, že samozřejmě na Moravě jsme na tom líp, protože máme těch 1039, jo, prostě můžeme tady dělat to víno, Jo? Když to vidíte, že v Čechách mají jenom těch 940, tak můžou dělat jenom horší víno. Že jo? Prostě. Jo? A i z hlediska toho, že přece jenom ty fotovoltaiky jsou spíš tady, jako logičtěji tady, jako v té oblasti jižní, jo? Prostě než někde na severu. Ale samozřejmě, když se podíváte na celou Evropu, tak vidíte, že zrovna teda v České republice asi to solární, oblast není ideální, že prostě soláry mít na Sicílii je mnohem lepší, že jo? prostě, jo, to znamená, vidíte to tady, jo, proto u nás vlastně z hlediska toho využitelnosti té solární energie se musí volit nějaké takové právě ty fotovoltaické panely a podobně, které umí zužitkovat i to difuzní záření, nějaké to odražené a tak dále, kdežto v tom, čím blíž jste k tomu rovníku, tak můžete používat nějaké takové ty metody těch koncentračních solárních elektráren s těma parabolama a podobně. Jo? Ty u nás nemají žádný smysl, protože tady nikde nevidíte, jako, jo? Prostě protože my tady nemáme co koncentrovat. Jako, jo? Prostě takže to třeba na té Sahaře a podobně má smysl. Jako, jo? Tak. No a na závěr něco pár slov o termovizích, protože to každého určitě zajímá a od té doby, kdy z prostě ještě před 20 lety to byla exkluzivní vybavení, tak dneska si můžete koupit pomalu no, nějakýho katepilara, mobil nebo opo nebo něco s termovizí a můžete se prostě doma dívat, jak to je teplej, že jo prostě, takže a, ale na druhé straně je dobrý prostě si uvědomit, že pořád je rozdíl mezi tou levnou a drahou termovizí. Že jo? Takže tady vidíte termovize energetického ústavu a jsou to, ty první dvě jsou od firmy FLIR, pokud vás jako zajímá jako termovize, tak opravdu stránky firmy FLIR stojí za to se na ně podívat, je tam popisy, jo, plno jako informací a do, dočtete se tam věci a je to asi takový opravdu přední výrobce. Takže tady ten FLIR je takový ten ruční, obyčejný, jo, prostě vidíte, že počet pixelů, že za to by se váš mobil to má 140 x 140 pixelů, takže žádný mega, megapixel, a podobně. Že jo, prostě A umí měřit od minus 20 do 250. To znamená, je to taková jako pro nějaký hraní nebo někde v laboratoři, nebo když se chci podívat, jestli mě třeba řeje nějaký o rozvadě elektrického proudu nebo něco takového. Tady tahle termovize uprostřed, ta je ta, ta, když jsme ji kupovali, tak stála 1 600 000 a vidíte, že má rozlišení vega, to znamená 640 na 480 bodů, jako, jo, prostě je přesnější, má optické kamery, kombinaci, umí plno věcí. No a tady ta poslední, ta je taková kovová, robustnější, je to od firmy OPTIK, je určena pro vysoké teploty až do 2000 stupňů Celzia a rozlišení má teda horší a říkám, už je, myslím, že už minimálně 15 let jako na ústavu, takže jako tomu odpovídá ta, ten design a to, ta, ta, funkčnost. A pár nějakých výsledků. Jo. Vidíte, že určitě by bylo zajímavé třeba to používat k nějakému výzkumu zvířat a lidí, my jsme to zkoušeli, nebo kolegové to zkoušeli právě třeba na cvičencích, třeba v posilovně, jestli by se to třeba dalo používat k tomu, jak cvičit, jak se prohřívají ty svaly a podle toho třeba navrhovat nějaké metody cvičení. Ukázalo se, že to teda úplně není tak použitelné, jo, protože ta emisivita je prostě se mění, jo? ještě ty cvičenci se potí, že jo? Prostě, takže ta emisivita se ovzláštně mění, ne, prostě neukázalo se to jako použitelné úplně. Jo? U zvířat tady vidíte teda krávu, tam to vůbec nefunguje, protože ty zvířata jsou chlupatý, jo? takže prostě vlastně jsou zaizolovaný, takže měřit teplotu prostě přes izolaci je blbost, že jo? Prostě, takže když doma vždycky měřím kočku, tak vidím akorát čumák, že jo? prostě jinak je zaizolovaná prostě jako, jo. Tak, na domy to funguje dobře, že tady vlastně vidíte zateplený dům ze předu polepený polystyrenem, boční stěnu nemá, že tady vidíte komín prostě krásně, že jo? Prostě tady vidíte otevřenou ventilačku okna, jo, prostě takové detaily, prostě dá se to používat, jo? V elektronice tady prostě nějaké vadné spoje, nebo tady je příklad deska počítače, do, které je za špatně zacvaknutý procesor, jo? prostě takže se to tam přehřívalo, jo, prostě takže jako na nějakou vlastně výrobní diagnostiku, kontrolu výroby, bezvadný rozvaděče, jo, horkovody ve městech, jo, uniky tepla zbytečné prostě podvozovkou a podobně, nebo tady špatná izolace na tom venkovním, potrubí zase bezva. Problém je, že dost často se ty izolace třeba venkovních potrubí dělají z toho lesklého materiálu s nějakou emisivitou 0,1, 0,2, pak nám ta termovize teda moc ukazuje blbě, že jo? prostě. Tak, e skla, tam je to vždycky problematické, protože u těch skel je vždycky problém s tou emisivitou, ale i tady je vidět nějaký vliv toho ofuku toho čelního skla, nebo tady u letadla vlastně dveře nákladového prostoru. Jo, takže prostě dají se najít metody, jak to využít. Jo. Kontrola odlitků, jo? protože v okamžiku, kdyby tam byla nějaká trhlina, tak vlastně ta trhlina by tam svítila, jakože by měla vyšší teplotu, takže vlastně by se třeba i tím to dali detekovat kvalita třeba odlitku, spalovací motor a tak dále. Tady zase sklo nebo sedačka vyhřívaná, že je určitě taky jako oblast e, ověřit si, jestli mě to zapálí kalhoty nebo nezapálí, že jo, prostě mám možnost jako e, zkusit, ale hlavně tu rovnoměrnost, nebo jestli je tam nějaká třeba vada, že jo, prostě se tam přeruší nějaký drátek, nebo díky tomu, že se to třeba nějak tepovalo, čistilo to sedadlo, jestli se nepoškodilo to vyhřívání. No. Jinak samozřejmě pro měření tepelných strát budov platí, termovizí platí exaktně norma. Zase jenom, tak, jenom si uvědomit, že úplně to měření zase těch strát těch budov není úplně jednoduché a jeho hlavní nevýhoda je, že třeba si někdo říká, koupím si termomizi a budu se tím živit, no ale je docela problém, že vlastně se to dá měřit jedině, když je venku zima, jo, spíš pod nulou a to není moc často do roka, takže ten interval, kdy jste schopni vlastně měřit ty tepelné ztráty podle té normy, je poměrně úzké okno, takže jako na celoživotní, jo, prostě v létě musíte teda jít brigádu někde sbírat jabka a v, letě, v zimě můžete teda e, měřit termovizi, protože potřebujete to delta T, že jo, prostě aby to fungovalo, čím vidíte, že tady má být minimálně 20 kelvinů rozdíl. To znamená, pokud vevnitř mám, řekněme, 20 stupňů Celzia, tak bych měl mít minimálně tu okolní teplota 0 stupňů, když provádím to měření. Jo? tam říkám, berte to jenom jako zajímavost, já jsem tady nakopíroval slidy ze své přednášky o termovizi, takže není to jako, že byste se to měli učit, a samozřejmě dají se s tím dělat různé samozřejmě hračky, že jo? takže tady je ukázání třeba, když prostě pruce zabrzdíte na jízdním kole, že vlastně se dá tou termovizí udělat, vidět tady tu teplnou stopu na té pneumatice, nebo tady naopak zase máte akceleraci motocyklu, takže zase je vidět jako prostě ta tepelná stopa prostě na té vozovce i na té pneumatice. Takže říkám, využití se dá jí vymýšlet různá, Jo, Tady vlastně ukázka právě možností, že ty lepší kamery mají možnost kombinovat ten termogram s klasickou optickou kamerou, že jo, tady, jo, takže vlastně se podíváte do místnosti, kde je podlahové vytápění a takhle vidíte pod tím, jo, jak prostě tam jsou ty trubky namotané že jo, prostě tou termovizí. No, lékařský výzkum, já jsem řekl, že u těch lidí je to takový problematický, Tady by někoho mohlo napadnout, že ta termovize umí zobrazovat jako ten dech toho člověka. Ale to tak není. Prostě termovize nedokáže zobrazovat teplotní pole plynu. Ta vždycky zobrazuje odražené teplo z nějakého pevného předmětu. To znamená jako představa, že. Jo, takže jak to vlastně, že to tady je vidět? No ten žlutý terčík vzadu je vlastně papír, který je takhle přiložený k tomu člověku a vlastně to červené, co vidíte, tak je ohřátí toho papíru. Jo? To znamená, tenhle obrázek vznikl tak, že ten člověk vlastně takhle měl před sebou daný e, vlastně takhle kolmo papír a vlastně to, co vidíte, je ohřev toho papíru, protože on nemůžete zviz, vizualizovat plyn. To je dobré si uvědomit, že vlastně to, ta termovize zobrazuje jenom vlastně to Q s tečkou, a to ne to E, jo? Prostě protože termovize měří Q, tady toto. Nikoli v to E, které letí tím prostorem. Že jo? Prostě. Jo? Tady je ukázka jako ruk s rakovinou kůže tam prý to funguje, ale je to převzaté z nějaké učebnice, takže s tím nemáme praktické zkušenosti. Jo? V lékařský výzkum, nebo my jsme třeba, když byl v loni ten, jo, nic vlastně v České republice nebylo a podobně, tak jsme naše ty termovize obě, které jste tady tam viděli, ty velké, byly použity v nemocnici u svaté Ani a kontrolovali tam pacienty při vstupu, měli, jo, měli to tam nějaké dva, tři měsíce pučené prostě a, jo, protože než, než se nakoupili termovize, teď už zase se to nikde nepoužívá, ale byla doba, kdy se ty lidi kontrolovali před vstupem do těch nemocnic. Tady vidíte třeba proudový motor a zároveň v programu Flir Tool, který je volně stažitelný, dokonce existuje i ve variantě pro mobily a do kterého si můžete nahrát různé termogramy, které jsou tam zadarmo, nebo je tam nějaká databanka, můžete se na to podívat, zkusit si tam měnit nějaké parametry a podobně, naučit se s tím pracovat. Jo. Vidíte, že se třeba pomocí toho FLIR toolu dají takhle složit třeba termograf změřený při různých parametrech, že složím tenhle obrázek s těmi vyfukovými plyny a dostanu takový hezčí obrázek, to znamená, vidím tam všechno, jak to letadlo, tak ty výfukové plyny. A podobně. Jo? No a toď v podstatě všechno. To bylo takové motivační. Pokud ta termovize někoho zajímá, tak na YouTube na mém kanále najdete celou a i v předmětu, který je taky na té termomechanice online, je předmět experimentální metody z matisterského studia a tam je speciální přednáška o termovizi, včetně vzorců, a všeho, jak se dají vyhodnocovat věci a podobně. Jo, to tady rozhodně nechci promítat, aby někoho, někdo si nemyslel, že se to má učit. No a na závěr teda dva krátké příklady, takže na záření samozřejmě příklady můžou být. Takže první příklad kamna o rozměru kvádru, jsou v místnosti o rozměru kvádru, teplota kamen je 150 stupňů, emisivita 0,5, teplota zdí je 15 stupňů, emisivita 0,9 a máte určit vlastně, jak ty kamna ohřívají tu místnost. Takže první, co bych připomněl, musím převést teploty na kelviny, to na to nesmím zapomenout, musím umět spočítat povrchy, zase u záření vždycky se jedná o povrch. Připomínám, že povrch kvádru je každá stěna krát druhá stěna krát dva, protože to má šest stěn. Někdo by mohl říct, že ty kamna stojí na zemi, že by tam tu jednu stěnu měl odečíst, tak berme, že teda ty kamna jsou na nožičkách, jo, ale kdyby to někdo vodečetl tu jednu stěnu, jo, na které to stojí, není problém. Jo? No a spočítáte tu zájemnou emisivitu epsilon 1, 2, už jsem smazal, a spočítáte to jedna, 1 takže opravdu celý příklad jsou vlastně tady ty čtyři řádky. Jo, prostě opravdu nic složitého. Podobný příklad pro trubku. Jo, takže zase pozor, u trubky musím umět počítat povrch trubky P, délka. Jo, prostě nic jiného tam není. Takže to nebudu číst. A podívejme se na poslední příklad, protože ten je relativně zajímavý a podobný příklad je mezi zkouškovými a nepatří úplně tak jako se 100%, příkladům ze 100% účinností, protože tenhle příklad kombinuje konvekci a radiaci, to znamená i něco z minulé hodiny. Takže osoba, tady vidíme osobu na obrázku, stojí v místnosti, kde vzduch i stěny mají 20 stupňů, Odhadněte, jakým tepelným tokem je osoba ochlazována, pokud povrch té osoby je 1,6 m čtverečního. Teplota člověka přes oblečení, jo, vidíte, že ta osoba je oblečená, takže ne 630, to, to je holé tělo, když máme oblečení, tak je to kolem těch 29,30. A součítel přestupu tepla je kolem 6 tady na povrchu a emisivita běžné textilie je tak těch 0,92,95, takže tady je 95. No a vidíte, že konvekci, konvekci spočítám jednoduše, to je ten Newtonův vztah alfa krát S, rozdíl, rozdíl teplota člověka okolí a výjdem je 86 W. Radiace je ten Štefan Boltzmannův zákon, takže emisivita sigma 0, povrch, a pozor na to, ta teplota v kelvínech, musím převést na kelvíny na čtvrtou, zasek v kelvínech na čtvrtou, a vidíte, že mě vyšlo 81 W. Takže ono obecně, konvekcí a radiací při těch normálních teplotách se tak přenáší ekvivalentní teplo. Jo, to znamená, celkově ten člověk bude ochlazovaný, řekněme, nějakými 160-170 W. Jo? Půlka radiací a půlka konvekcí. Jo? Takže to jenom si přijde, že pokud se pohybujeme tady v takových těch normálních teplotách, v kterých jsme, tak ta radiace a ta konvekce je tak ekvivalentní. Přestože doma máte pod okny radiátory, každý tomu říká radiátor, tak ten radiátor radiací přenáší jenom půlku tepla do té místnosti a půlku konvekcí. Jo, to znamená, ty tělesa prostě, přestože se říkám po staru, se jim říká radiátory, tak by se jim mělo říkat spíš tak, jak správně otopne těleso, protože je to kombinace rady. A uvědomíte si teď to, co všichni vždycky vám říkají, nemějte ty závěsy až podlaze, že? protože vlastně, když to zastíníte, ten radiátor, tak ta radiace už nejde do místnosti, ta se jenom odrazí od těch závěsů a jde zpátky ke zdi a ven se nedostane. Takže prostě mít zastíněné, um, zastíněné to těleso nějakým závěsem nebo tam přiraženou pohovku je blbost, protože odstraníte tu radiaci, zůstane tam jenom ta konvekce, která dělá půlku. Jo? Takže to jenom si Tenhle příklad mě vám to připomenout. A poslední příklad se učit nemusíte, to je ten příklad na ten radiační štít, a to se samozřejmě neskouší, ale zase se vám to v praxi může hodit, jo? takže jsem to tady nechal, protože jsme tam o těch radiačních štítech se bavili, tak to tady máte. A to je z mé strany vše. Probrali jsme úplně všechno a ušetřil jsem na 13 týdnech půl hodiny, takže je to dobrý. Jo? Jedna přednáška nám odpadla, jo, takže ono tematicky to, to, to tak vychází na těch 12, 12 týdnů akorát. Takže z mé strany je to všechno. Ti, co jsou přihlášeni na předtermín a budou být teda zapsány body ze cvičení neboli zápočet, tak se uvidíme v pátek a s ostatními se uvidíme v lednu. Pokud byste měli jaké dotazy teď, tak je to možný. od dotazy jinak přes svátky vánoční jenom e-maily, a jinak připomínám, že před zkouškami nebo v průběhu ledna je možno kdykoliv přijít více méně na konzultace. Jo? To znamená, platí to, že pokud vám není nějaký příklad jasný, jo, tak se zastavím dopředu. Konzultovat příklad po zkoušce je většinou škoda termínu, takže radši konzultovat před zkouškou. Připomínám, že ty termíny jsou pondělí, úterý a v pátek zkouším teorii spalovacích motorů, takže víceméně volné dny jsou spíš ta středa, čtvrtek, anebo je potřeba se domluvit, většinou třeba ty odpoledne už budou volnější. Jo? Takže kdyby někdo chtěl konzultovat, ve výjimečných případech, nebo nějak, když to bude potřeba, tak se dá i přes tím si, jako jo, prostě přes svátky, Jedině ve výjimečných případech, když by vám to nabídl, tak určitě se spojíme, ale nechtěl bych na štědrý den tým sovat prostě o termomechanice. Jako, jo? Takže, ale na druhé straně, pokud se narazí na nějaký problém, tak je dobré se minimálně napsat maila a zeptat se, jo? jestli jo, může být chyba třeba v nějakém příkladu v těch přednáškách nebo něco, tak lepší se zeptat, než nad tím strávit dva dny nějaké bádání. Takže to z mé strany všechno a, jak říkám, dotazy. Teď a vy jste říkal, že teda mě...